Dnešním hostem u Kulatého stolu je Jirka Král, tvůrce obsahu, který zrovna na YouTube asi nepotřebuje představovat. Ahoj, Jirko. Ahoj. Já to beru tak, že ty si dřív tvořil obsah hlavně pro sebe, na svůj YouTube pod svým jménem a teďka tvoříš spíš obsah pro různé firmy, společnosti. Je to tak? No, je to tak. jako je to nějaká mh, fáze, do které jsme se teďka posunuli společně s bráchou a naším týmem a, se Social Parkem. A vlastně to je to, co já dneska dělám. No. Řeším hodně obsah na sociální sítě firem, ať už je to Instagram nebo YouTube. Social Park máte z bráchou. Jak máte rozdělený ty role? Hmm, to co zajímavý, jak máme rozdělený role s bráchou. No brácha je takový ten člověk, který řeší e-maily, první kontakty, <laughs> schůzky. Já jsem ten kreativní člověk, který pak, když už je to domluvený, a já třeba nesnáším řešit peníze. Jo, takže já jsem ten, který je, dost lidí to překvapuje, já třeba vůbec nevím, třeba kolik za tu kampaň máme peněz ani. Protože nechci být tím ovlivněný, protože nechci být ovlivněný, aby moje kreativa a vůbec to přemýšlení bylo nějak limitovaný nějakým rozpočtem nebo nějakým budgetem, takže já přicházím s nápadem a brácha mi to pak osekává, žehle. Do tohohle se nevejdeme, ještě je potřeba to trošku upravit, nemůžeme to točit na tolik kamer, pojďme to trošku snížit a to, že do toho se pak snažíme vejít. A já myslím, že takhle si to měl i na YouTube, že tě brácha ano. zastupoval uhum. a tam už taky řešil ty spolupráce a ty peníze. Ano, je to tak. No. Byla to asi výhoda, protože on má docela zkušenosti takhle v marketingu, v sociálních sítích, influencery. No, v marketingu zkušenosti měl, v sociálních sítích moc ne, protože na začátku mě odrazoval od natáčení na YouTube. Říkal mi, abych to nedělal, že jsem měl skvělou práci a není potřeba tady znova začínat hrát hry a ještě se u toho natáčet, že to je úplná blbost. Takže já jsem tenkrát to jako dělal vlastně ze svý dobrý vůle a z toho, že mě to vlastně jako bavilo, to hraní her. No a měl jsem to jako takovou trošku výmluvu, že jsem vlastně jako mohl hrát hry a, tvrdil jsem, že vlastně jako tím něco dělám vlastně, ale přitom jsem jako tím trávil volný čas. A, no ale pak se to vyvinulo v to, že vlastně se začaly ozývat firmy první a nějaký spolupráce tak to jsem si zvládal řešit plus mínus sám, ale ve chvíli, kdy už potom jsme rozjeli nějaký společní projekty, jako byl třeba Komix nebo Zetko, tak v tu chvíli už pak mi přišel pomoci brácha a řekl, že jako kdyby chtěl, nabídl se, že kdyby chtěl, tak samozřejmě není problém, aby mi s tím pomohl a od té doby vlastně pak už řešil kompletně všechny ty věci, jako tu backstage, no, jako e-maily a tyhle věci. Takže jste to neměli od začátku, že byste už od začátku vlastně tvýho YouTube kanálu spolupracovali a, a byl za, zatím nějaký jako cíl ne, nečeho, to, to, dosáhnout. Ne, to vůbec, to vůbec ne, ale my jsme spolupracovali vlastně ještě před YouTube kanálem, nebo spolupracovali, to zní jako hrozně, tak je to můj brácha, že jo? takže to byla i naše výhoda, když se nás třeba někdo ptá, jak je možný, že nám to třeba funguje, nebo jak to, že, že by to chtěli mít stejně, že třeba a tě brácha taky zastupuje, třeba někteří influenceri nebo youtubeři. Tak my vždycky říkáme: Hele, jako to se nedá naučit, to se nedá předat. My jsme prostě bráchové a dost často v ty spolupráce nebo ty věci, které řešíme. Tak ne, máme stejný názor, aniž bychom se o nich museli bavit spolu. Jo, že to je takový, že uh, on už rovnou těm firmám odpovídá, pak přijde za mnou, řekne mi to, co říkali třeba ty firmy, a já mu řeknu nějakou svoji odpověď, že hele, to, to by se mi asi nelíbilo. On říkal, já vím, já už jsem to i řekl. Jo, že už vlastně se skipuje ten, ten proces toho, že on mi to musí třeba říkat, a dost často některé ty věci byl schopný rozhodnout takhle za mě, a vlastně stejně, jako bych to rozhodl já. Tím, že to je brácha a nejenom manažer nějaký, tak mě nikdy nenutil do žádné spolupráce, kterou bych dělat nechtěl. A zároveň e, e, nikdy nebyl tak, že by jako, e, na těch penězích ode mě byl závislý, že by to bylo něco, na z čeho by žil, takže ani nebyl nucený nabízet extra nějaký jako spolupráce nebo co bych musel dělat. Máš takhle, když jsi zmiňoval ty spolupráce, nějaký morální zásady co, zásady, co bys právě jako nikdy třeba nepropagoval? Tyjo, tak to jsme rozjeli docela, docela rychle takhle. <laughs> Líbí se mi, jak, jste, jak, se, jak se ptáte, jak jste připraveni. Já jsem se na to těšil, ale uh, mám no, mám jich docela dost. Uh, tak jako určené, třeba alkohol. Jo, uh, ono se to sice jako přijím, že hodně influencerů třeba takhle řekne, že by třeba nedělal alkohol, ale pak dojde na tu hranu, kdy samozřejmě ty firmy jsou schopní ti zaplatit jako hodně peněz, jo, mm -hmm. že jsou schopní ti jako nabídnout fakt velký peníze, a tam pak přesně přichází ten moment, kdy zjistíš a kdy si vyzkoušíš, jestli opravdu by to ten člověk nevzal nebo ne. Jo, a tím, že já jsem i několik těch nabídek dostal na chvílech a odmítl jsem je, tak vím, že třeba do alkoholu bych ní nešel. E, třeba hazard jako takový bych taky nechtěl nikdy propagovat a doufám, že nebudu muset nikdy. A, ale zároveň třeba jsem člověk, který dřív jsem hrál poker. E, vím, že hodně lidí to vnímá jako hazard, ale zároveň prostě žádnou takovou spolupráci jsem jako nikdy neměl. Mě zaujala jedna rada, co ti dal brácha, a to, aby si nebyl nikdy jako na nějakých billboardech s tou značkou, hmm. aby si budoval vlastní brand, takže když jsi měl ty spolupráce, hmm. tak to bylo u tebe na YouTube kanále. To hodně youtuberů nedrží, když no. si vezmeme nějaký kampaně teďka, co jsou po celý Praze. Je to do dneška, co my vlastně radíme těm firmám, protože on je to logický, jo? Ten, ten, princip je takový, že je to něco, co my jsme si jako vyzkoušeli na mě, když to řeknu takhle, a dneska to doporučujeme všem těm firmám nebo značkám, že a dává to smysl už od toho principu toho slova. Jo? Influencer, člověk, který, jako já to slovo nesnáším, ale nějakým způsobem ovlivňuje nebo má nějakým způsobem vliv, tak je silný hlavně na svých sociálních sítích. Jo? Proto třeba já, vždycky když jsem měl nějakou spolupráci, tak jsem říkal: OK, ale musí to proběhnout všechno u mě na sociálních sítích, protože já vím, jak jsem schopný s těma lidma mluvit, já vím, co oni ode mě očekávají, oni mě znají. A když se vyfotím a udělám tady, že super, váš produkt je skvělý a půjde to na vaše sociální sítě a na vaše stránky, tak tam to přesně nabalí takový ten hate a takové ty věci, že Ježíš kam on se zase cpe a tohle. A já to jako vůbec nemám zapotřebí tyhle věci. Jo. Já jsem ten poslední, který by se potřeboval někam spát, nebo uh, by se potřeboval někomu nutit. A jako štve mě, že občas to ty lidi takhle si myslí, že občas mají pocit, uh, dost často se to objevuje, když třeba vyjde nějaký článek v novinách, nejčastěji uh, kolik youtubeři vydělávají nebo kdo vydělává nejvíc peněz? Jsem rád, že tu štafetu převzal po mně a Agrelus a o něm se teďka vesele píše, kolik peněz vydělává, takže to jsem rád. A, ale jako to není tak, že bychom my psali do novin a prosím, napište u nás článek o tom, kolik vyděláváme. Jo. To, je jako, to nemá nikdo zapotřebí. No a to stejný jsou rozhovory a to stejný jsou takhle kampaně a radíme to těm firmám. Prostě neplatte ty influencery za to, abyste je měli u sebe na stránkách, je to zbytečný plítvání peněz, protože vám to nepřinese tolik, jako když prostě mu zaplatíte za to, že se vyfotí s tím produktem u sebe nebo s tou věcí a doporučí to svým divákům, protože to je to, co vy byste měli chtít. Samozřejmě pak fungují taky ty crossproma, že převezme Instagram nebo že nějaká fotka jde i k ním, nebo že o tu spolupráci oznámí nebo nějakým způsobem tam k té spolupráci dojde. Jako třeba, já nevím, dneska tady natáčíme rozhovor, takže já i k sobě dám určitě Insta aby ty moji lidi věděli, že se něco chystá, že jako nějaký rozhovor u vás vyjde, ale Není to o tom, že by se měli vši, jako fotit a, a vůbec jako na billboardy. No. To, to je zásada, kterou mám, to je pravda. No. my to třeba máme nastavený tak, že když vlastně jednáme o nějaký spolupráci nebo uvažujeme vůbec, že bychom něco vzali, tak vždycky strašně o tom přemýšlíme, jestli ten produkt opravdu používáme mm -hmm. a jestli pokud jsme ho do teďka neznali a jestli bychom ho teda reálně používali, což pak nám jako strašně jako zužuje to pole nějakých hmm. možných hmm. spoluprací. Já nevím, jestli jsi to měl taky takhle. nebo to bylo vyloženě, že když ti to jako takhle uh, není to nic proti, čemu seš? Tak jako si řekneš, proč ne? No. Tohle je důležitý aspekt pro mě. Jo. Teďka zpětně nedokážu ti říct, jestli všechny spolupráce, které jsem dělal, tak jsou přesně na věci, které stoprocentně používám, nebo jsem s nimi stoprocentně v pohodě. V průběhu let se taky měnily, ale vím o jednom příkladu, který se mi takhle vybavuje, a to je e, Red Bull. Jo, to tady můžu zmínit. A, a to aniž by mi za to nějak platili, protože oni prostě standardně jako neplatí peníze. Ta spolupráce tam je nastavená trošku jinak. A to je firma, která já jsem o ní vždycky jako snil, jo? že to jsem měl jako, že prostě Love Brand, firma, kterou mám rád a kterou jsem prostě si říkal, OK, s tou bych chtěl někdy spolupracovat. Úplně na začátcích, prostě, když tady influenceri prostě pili, a teďka samozřejmě, protože to není reklama, tak to můžu říct, tak když tady pili Big Shoky a Rockstar a různí další energetiáky, Semtexy, tak prostě v tu chvíli uh, oni se ozývali i mě, tyhle z ty firmy, a říkali, hele, pojď, tak my děláme karton tady a uděláš nám reklamu, dáš si tady spot prostě do, tvýho videa. A já jsem říkal, ne, já chci prostě pracovat s firmou, která lítá do vesmíru. A, to je prostě Red Bull. A, a, vždycky se mi divili, říkali, tady my děláme prachy, nebo ti dáme prostě jako tady spolupráci. A já jsem říkal, hele, fakt ne, já se nepočítám. Hele, Red Bull vůbec nedělá s influencerem a to vůbec nemá smysl. No a takhle jsem byl na jedné akci v Katovicích vlastně na Intel Extreme Masters na Counter-Strike turnaj, uh -huh. obrovský, v Katovicích jsem tam byl a tuhle historku jsem říkal tam jednomu z lidí, který tam byl se mnou, a takhle úplně stejně, jak vám, vám říkám tady dneska, tak jsem mu jí tam říkal, že prostě se mi takhle smáli z těch firm, že Red Bull takhle s influencerama nedělá. On říká, tak to je dobře, já jsem z Red Bullu a my jsme s influencerama dělat chtěli. A, já jsem v tu chvíli jako si myslím, že s randu a říkám, no ne, jak jako z Red Bullu. A on říkal, no já mám na starosti jako marketing a mám na starosti produkt a online a právě mě jako zajímalo, tak jsem rád, že takhle k tomu přistupuješ. A vlastně od té doby začala naše spolupráce s Red Bullem a tam to třeba funguje úplně jako jinak než u jakékoliv jiné firmy. Oni jsou specifiští v tomhle a funguje to spíš na tom, že ti umožňují prožívat zážitky nebo ti otevírají ty dveře těch zážitků a těch možností. Takže díky tomu třeba moje vlogy se mohly někam posunout, jo. že mi umožnili některé věci, prostě, které třeba jiní lidé tady v České republice si nezažijou. Vím, že když začala ta velká kampaň té Zenisu, kdy používali ani škušnu to přesně na tyhle billboardy, tak vy jste se k tomu vyjadřili, že je to třeba ještě jako brzo, že na to mm -hmm. nejsou Češi připravení. Co teďka? Nějaká doba uplynula. Myslíš si, že už si Češi zvykli na ty youtubery, kteří jsou na těch velkých billboardech? No, já si myslím, že třeba ta kampaň, jako jednak byla brzo, to je pravda, ale druhá k mně přišlo, že to bylo jako. Um, já jsem to i nějak zmiňoval, že to nebylo dotažený jako do detailu, jo? že prostě pak si přišel na prodejnu a tam si to nikde neviděl. Naopak tam bych to třeba čekal nejvíc. Jo? Ve výlohách prostě bych to čekal, že bude vylepená, nebo jako, že tam bude mít třeba nějakou svoji uh, řadu uh, spodního prádla, mm. něco, co by ona mohla doporučit, aby prostě ty holky a ty divači, který k ním vzlíží a vlastně chtěli by mít uh, stejný produkt, jako má ona, tak prostě by si ho mohli koupit. A to už je pak to, kdy to není, do, dokonce, do, uh, dotažení do konce, kdy prostě přesně využiješ toho influencera jenom jako tu tvář a jako nosič té reklamy. Stejně tak jako takhle využíváš zpěváky, herce, moderátory. Já právě třeba zrovna u ní přemýšlel, jestli zasáhne tu širší cílovou skupinu, jestli na ní pořád nekoukají ty mladší děti, a to jsem třeba u tebe viděl, že ty si dokázal zasáhnout téma cestovatelskými videama, uhum, uhum. protože za mnou třeba přišla máma, že viděla tvoje videa, jak cestuješ okay. takhle, jedeš tou za oceánskou lodí, protože to jí zajímalo. Jasně. Herní video by jí vůbec nezajímalo, Jasně. skeče taky ne, ale tohle to tím si dokázal zasáhnout i tou jinou cílovku. Má třeba ona tohle. Myslím si, že má. Myslím si, že i tím, jak ona se jako postupem času nějakým vyvíjí a prostě stárne a řeší už dospělejší problémy, tak určitě bude mít i to starší publikum, který dokáže zasáhnout. Otázka je, jak moc ona tohle chce, jak se chce takhle profilovat. A tohle, co ty říkáš, tak byla věc, kterou třeba já jsem si uvědomoval, že nemůžu zůstat jenom u těch herních videí. A to Možná by někdo řekl, že to byl, já nevím, kalkul, nebo že to byl nějaký účel, ale já jsem měl vždycky ten cíl prostě milion odběratelů. To, to, prostě byl pro mě cíl, který jsem, na začátku samozřejmě ne, ale to se mi ani nezdálo. Ale pak, když už jsem viděl, že mám 100 000 nebo půl milionu, tak jsem si říkal, OK, ten milion bych mohl dát, ale věděl jsem, že to nedám herníma videama. Jo? Věděl jsem, že ty těma herníma videama, ty to bude to bude hodně těžký, to bych se musel hodně nadřít. Jo? E je tady jeden člověk v České republice, který to má jenom herníma videama, jo, to je gamer. Jo? nikdo jiný vlastně jako to jenom herníma videama nedokázal, on konkrétně teda ještě Minecraftem, a, ale jinak všichni ostatní, kteří natáčí a jsou takhle jako úspěšní nebo jsou takhle velcí, tak e, vždycky k tomu museli přijat ještě něco dalšího. A druhá věc je to, že mě vždycky bavilo cestování a bavily mě technologie, takže jsem chtěl, aby to v těch videích bylo nějakým způsobem vidět. Co třeba Ment? Ten to nemá hlavně na těch hrách založený? Ment má taky samozřejmě herní ale taky už tam dneska točí i ty jako, out, outa, jako out, různý hmm. skeče, i dělá jako takový ty věci typu, že si prostě projíždí Redditu, už nemá s nic společného. Jo? I, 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 měl tam videa, kdy prostě natočí, že nakupují tamhle v Americe nějaký věci jo? pořádně. Já úplně nesleduju jako detailně, takže hmm. teďka bych jako nevím, co točí momentálně, vím jenom, že streamuje na Facebooku, to jako hmm. tak sleduju. Ale Mm, jako není to jenom čistě herní, jo, když se bavíme o čistě herním, to je tady jediný, to, je, to je podle mě jako gamer a, a Agrelus, ten má taky čistě herní kanál, ale zase na tom streamu už k tomu přidává trošku té show, nebo trošku toho entertainment, povídání, toho jo. té zábavy, že přesně se na to můžou dívat i lidi, kteří prostě ty hry vůbec nehrajou, jo? a to si myslím, že je hrozně důležitý, že vlastně, a to bylo i u mě, jo? já když jsem začínal, tak vlastně to hraní her, mě lidi nesedovali, protože bych to hrál nějak skvěle dobře, jo? Že, bych to jako, jako že bych byl super hráč, nebo že bych byl profesionální hráč, nedej Bůh, jo? to vůbec, ani když jsem se tak neprezentoval, ani když jsem to o sobě neříkal, netvrdil, prostě já jsem měl akorát štěstí na to, že jsem se narodil takže že umím skvěle mluvit, nebo že mi nedělá problém mluvit a vystupovat a myslím si, že na začátku jsem to hodně urval těma live streamama. to byla věc, která mi jako neuvěřitelně pomohla, protože to tady nikdo v Česku nedělal tenkrát, nebo já už jsem takhle jednou v rozhovoru řekl a pak mě vyčítali, že nikdo nedělal takhle. Dělali to lidi, ale nedělali to tímhle způsobem, jako se to třeba dělá dneska, že prostě hodinový stream na YouTube, jo, že prostě uděláme tady nějakou, nějakou show nebo něco společně s těma divákama vytvoříme a pak vlastně konec, oni se to můžou i pojat ze záznamu. To je hrozně důležité si uvědomit tyhle věci. To jsem se právě chtěl zeptat, či my si myslíš, že vlastně se vyčiníval, čím, čím jako mm -hmm. spočívá ten úspěch. Takže myslím, že jsou to primárně ty live streamy? Já si myslím, že to je ta bezprostřednost, že dokážu dost rychle reagovat. Byla to i otázka v DVTV rozhovoru, že tenkrát pan Veselovský položil zákeřnou otázku. Ty to, to, bylo, do no dneška to vzpomínám, a ten rozhovor. Já jsem se na něj hrozně těšil a, a, ten rozhovor začal větou Jiří Král je z youtuberů. Na svém kontě má přes, já nevím, 100 milionů zhlédnutí. Dobrý den, co vlastně umíte? A to bylo pro mě jako, a já v tu chvíli jsem říkal, ty kráso, ou, OK. Uh, no a, řík, a tak jsem mu odpověděl, tak jak jsem to cítil, říkám, no tak umím určitě být pohotový, což je vidět na té odpovědi, že jo, a, a umím určitě bavit a zaujmout nějaký způsobem lidi, no. Je to hrozně těžké, a je to podle mě... To je stejně, když se ptáš herce, jako co umí. No. Jakože herec umí to, že se umí vžít do té role, umí se přetvořit do nějaké role, umí to skvěle zahrát, ale vlastně jako je to abstraktní, je to věc, která se hrozně těžko specifikuje. Pak přicházejí taky ty otázky, proč mě dosleduje někoho, jak hraje hry, když to může sám zahrát? Uh -huh. Tam zase moje oblíbená odpověď, tak fotbal taky si můžeš zahrát, ale radši se díváš na tady 22 milionářů, jak to, jak to uh -huh. hrajou, jak si kopou spolu, že jo? protože to hrajou asi nějak jinak. Jo? Oni je sleduješ, protože jsou v tom extrémně dobří, někoho může sledovat, protože je to zábavné, zábavný, protože u to dělá nějaký triky, já nevím. Jo. Takže, a u mě je to různý a dneska si myslím, když jsem se, já jsem se na tu otázku ptal svých fanoušků na Instagramu, vlastně, protože jsem tu stejnou otázku dostal, když jsme byli na výletě na jedné z našich plaveb, tak jsem dostal otázku, že vlastně, proč mě vlastně tedy sledují, jak to, mám 800 tisíc followers na Instagramu a proč mě sledují. Já jsem vlastně mu říkal, hele, já to mám jako reality show. No. Já to mám tak, vlastně já tam dávám, a vždycky jsem tomu dávám na svůj Instagram to, co bych chtěl vidět na jiných Instagramech. Mě by hrozně bavilo, kdyby mě Leoš Mareš ukazoval jako to stejný, ale z jeho pohledu. Jo, jakože, hmm. Co si ráno dal klidně na snídani? Jo, jakože občas ty lidi jsou takový, že Ježíš mě nezajímá, co influencer jí. Mně mě taky ne, ale třeba u toho Leoše by mě to zajímalo. Jo? a nebo třeba mě zajímalo, já nevím, co dělá dneska večer, jo? na co se dívá, na jaký film se podívá, kdyby mi něco doporučil, ještě nedej buchnut, jo? tak budu nadšený. Že jo? Jako víc, víc to soukromí, mám to rád a hroze se mi líbil třeba Will Smith, když točil na YouTube, nevím, jestli pořád točí, ale když točil na YouTube, tak to bylo prostě skvělé. Tam to bylo přesně vidět, že ten život je úplně jinde a prostě on se nenou, jako z něho se nestal YouTuber, ale vlastně začal ukazovat to svoje, zákulisí nebo tu backstage a to bylo super. A mně se i líbilo, že se třeba ne, nebal těch spoluprací jako s youtuberem mm -hmm. a měl no, zjistit no, no. teorii, prostě vlastně to bylo úplně skvělý. No, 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 Měl tam, měl tam i lizu, že, od, mm. od Dobryka. Jo, jako, a bylo to super. Jo. Jezdili, viděl jsem na Miami, jak tam jezdil nějakým znášilem nebo na nějakých lížích a tyhle věci. Prostě, a bylo to super. A prostě vlastně je to něco, že on tam dokázal jednak dostat jak ty influencery ostatní, tím je pozdvihnout, dokázal dostat i nějaký ty produkty a vlastně ukazoval ten svůj život, který má a jako já to mám hrozně rád a to stejný, chci vlastně předávat těm lidem, kteří mě sledují a vlastně o tom by to mělo být. Jo? Jakože neřeším s nimi úplně důležitý témata, nejsem úplně takový ten, který by uh, natáčel nebo dával videa, když třeba nemá náladu nebo když je smutný nebo když se mu něco stalo, tak to úplně jako nejsem ten, který by to potřeboval jako předávat. což taky lidi, kteří to jako předávají pak na ty followers a mají potřebu jako to s nima řešit, já nemám rád a nechci jako se tvářit ublíženě, protože vím, že každý má svých starostí dost a myslím si, že na tom internetu by měli ty lidi sledovat hlavně něco, co je bude jako bavit, než co je jako bude zatěžovat a vlastně jako vyvlávat v nich nějakou depresi nebo nějaký jako... Podle mě to je, že občas se jako chce někdo svěřit a trochu se mu asi uleví, možná. Ale nemyslím si taky, že to je úplně správná volba, když seš někdo, kdo má ty lidi bavit, jako, teď to řeknu možná blbě, ale nejsme jako klauni, nebo influenceri nejsou klauni, ale předávat to takhle na ně, taky si myslím, že to není úplně správná jako volba. Představ si teďka to, že bys sděloval jednoduchý příklad. Zde někdo v mám ho jako kuchaře spojenýho, jo, sleduju ho, mm -hmm. protože prostě. Mám k němu nějakou autoritu jako k kuchaři, k člověku, který umí jako vařit a má tady jako restaurace a teďka by ti udělal video, jak se vyboural v autě, jak vlastně jako je z toho jako špatnej a tohle, tak v tu chvíli najednou na tebe přináší nějaký jako tlak. A vlastně si pak říká, jako proč to vlastně dělá, jakože proč mě to vlastně jako, jako říká, proč mě o tom informuje. Nese mm, to, jako to na tebe nějaký následky, seš to toho i ty jako ten divák, který třeba já jsem se s ním nepotkal, tak stejně by to na mě mělo nějaký efekt toho, že se cítím, neříkám, že provinila, ale prostě má to na tom nějakou váhu. Jak se, jak se, Patrik ptal na tu věc, vlastně, kterou si vyčníval v té době, tak já si myslím, že jedna je, a to je to, že ty si používal vlastní jméno, že jsi neměl žádnou předna, před, před, co ti chválil i Leoš Mareš. A to si myslím, že to, to byl ten rozdíl, že to podpořilo jenom tu autentičnost. Že ty jsi nebyl žádn, hmm. žádná, jako, já nevím, řeknu teďka, že jo, go, go, -ment, nebo tak, ty jsi byl prostě Jirka Král, je pravda, že kdybych se jmenoval asi, já nevím, Nevia Games, tak, tak to asi nebude úplně jako, jako tak, tak, znít a tak dobrý. Ale víš, ne, to… – nemáš něco takového na Twitchi? Na, Twitchi mám Nevia, protože to jsem měl ještě dřív a to bylo mm. s hrama spojení. No? To je moje přezdívka jako ve hře. Jsi Takže to na Wikipedii. <laughs> tam to právě mám. A, ale kdybych to měl na YouTube, tak já, když jsem se rozhodoval tenkrát, tak když jsem to zakládal, tak vlastně to bylo takže já jsem chtěl hrát jenom hry na, na YouTube, ale říkal jsem si, dám si tam svoje jméno, protože uh, nikdy nevíš, co budu chtít třeba točit do budoucna. Jo? Třeba mě ty hry přestanou bavit a kdybych sem dal nějaký games nebo něco s hrama, tak jsem hodně limitovaný. Ono dneska už se dá přejmenovat, jo? takže z dnešního pohledu už to zní, jako, že se tady vymýšlíme, že to je vlastně úplná jako že na tom vůbec nesejde, ale, ale dřív to jako nešlo. Jo? Já když jsem začal na YouTube, tak fakt šli nahrávat jenom do teďka bych řekl zase nějakou, oni mi opraví v komentářích, že hodiní, Taky, 10 minut nebo 15 mm. minut maximálně, dokud si neměl schválení videa. Myslím, že to bylo 10 minut dokonce, možná 15, tak nevím. Už je to dlouho, no. A takže a nemohl si mít peněžení a takovéhle věci, jako dokud tě neschválili. Uh, takže nešlo ani změnit přes dívka, takže to byl ten důvod, proč jsem si jako nad tím přemýšlel říkal jsem, hele, dám si Jirka Král, já se to vlastně nestydím, v práci to všichni věděli, ty se mi smáli všichni, že že jsem magor, že prostě nejvíc řešili ty lidi to, že mám vlastně jako super práci na svůj věk a že vlastně proč to teda jako dělám. Mm. že jako ty tady vyděláváš jako, jako dobrý peníze a proč teďka se rozhodl, že po večerech Prostě 6 hodin věnuješ tomu, že natočíš video, sestříháš ho, dáš ho vyrenderovat a pak ho jako v práci, než dojdeš do práce, jako uploaduješ. Jo? Jako co, co to má za význam? A já jsem říkal, hele já vlastně jako nevím, no jako mě to baví, prostě hraju a přišlo mi super zajímavý a to mě jako k tomu dostalo byly ty, ty reakce těch fanoušků, protože jsem měl to porovnání s tou, s tou televizí. Já se ještě vrátím k tomu, no. co jsi říkal, s tou autentičností, co vlastně rád dáváš na sociální mm -hmm. sítě. Tak my to můžeme potvrdit, my jsme tenkrát v jednu chvíli dělali na YouTube vlogy, tenkrát strašně letěl Casey Neistat mm -hmm. a on s tím začínal a spousta lidí se yes, ja. inspirovalo. A, Já. No, Já. a my jsme, my jsme právě točili daily vlogy. Asi půl roku jsme točili každý den. Střídali jsme se k, lichý, lichý, den. A když vždycky jsme si mysleli, že ty lidi potřebují vidět nějaký ten super zážitek. Vůbec. Jo, prostě když jsme šli natáče, tak, tak, jsme, tak jsme dělali backstage a takovéhle věci. A pak reálně ten feedback, když jsme se tak nějak bavili s nějakýma našimi fanouškama, tak bylo to, že oni no nás zajímali ty obyčejní dny uhum. prostě když se uhum. jako nic nedělo. A. A vlastně je to pravda, to je přesně, sedí to i s tím, no. co říká, že bys rád viděl, co má, Leoš už máš no. snídaní, ale nepotřebuješ vidět, kdy, já nevím, budu natáčet reklamu mm -hmm. backstage. Přesně tak. A je, k tomu totiž funguje takové pravidlo, který já říkám, když. Hmm, to je takový jakože zákon náhody nebo něco takového a cítím to, to člověka u vás, když sleduju jako vaše rozhovory a, a, a ty podcasty, tak tam je, to, tam je to vidět, jo. Je to dost často ono u nových tvůrců, kteří tvoří nově hmm. na YouTube. Hrozně vám to závidím. Tady to, co vy teďka máte a říkám to vždycky každému, kdo takhle jako začíná a probojuje se tím začátkem. Do těch 100 tisíc je to skvělý protože tam funguje to pravidlo náhody. Jo? A to je takový, že jako vždycky to přirovnám k tomu, že prostě někdo jede do Chorvatska na dovolenou, je tam prostě, dá si nějakou večeři, jde si zaplavat, blízá z vody a najednou tam potká kamaráda ze základky. A teď se na něj podívá říká, ty vole, jaká je to náhoda, že my dva se tady zrovna potkáme. To není možný. Teď to není možný, že my dva jsme se tady v Chorvatsku potkali. No ta náhoda není vůbec žádná. Jo? To jako on, za ten den se mu stalo tisíce věcí, které se mu staly. Že tamhle zakopl, že tady si dal na jídlo to stejné, co někdo jiný na druhé straně planety a tak dál. Ale v tom mozku si to jenom ten člověk nespojí jako náhodu. Všechny ty věci, které za ten den udělal, nejsou náhoda. A jenom ta, kterou on pozná jako tu náhodu, jako to, že má společný s někým, se mu spojí jako ta náhoda. U začínajících youtuberů, když ti ještě lidi úplně tolik neznají, funguje tohle pravidlo velice často. Jo, to znamená, vy povídáte, a když říkáte přesně ten obyčejný den, na obyčejný život, tak ty jen tak ukážeš, že tady ti leží na stole iPhone, že máš iPhone, a najednou lidi, ty to je jaká náhoda? Že my dva, oba, máme iPhone. Ty jo, ty máš taky? To už jsme tři tady. Hmm. To je jaká náhoda. A když to sleduje to video, ten člověk, tak v tu chvíli, když vzniká tady ta, ten zákon náhody, tak si normálně začne k tobě budovat daleko větší vztah, protože si myslí, že jste stejný. Jo, a je to dost často na začátku právě těch youtuberů, kdy to vzniká, kdy třeba vy říkáte o sobě, já nevím, co jste studovali za školu. Jo, já nevím, já jsem studoval tady Mechatroniku, řeknu jo, což je pravda. A může teďka někdo na druhé straně se ozvat a říct, ty vole, já jsem taky studoval mechatroniku, to je jaká náhoda, že my dva jsme studovali, těch lidí, co tady v České republice tenhle obor asi studoval, tak budou tisíce, desít, desítky tisíc mm -hmm. lidí, ale ty takhle, čím víc informací takhle říkáš a v těch běžných dnech právě naopak se to stává daleko často, že nemáš nic připraveného, že to není text, který si sednu na kameru a najednou teďka vám chci něco přečíst, kdy cítíš z toho trošku takový to a má to připravený, asi, asi, si to natrénoval dopředu a to. Tak ve chvíli, takhle ty mluvíš, a dost často to funguje u daily vlogů, kdy právě ukazuješ ten svůj běžný život, mm -hmm. a dost často to funguje u let's playů, proto ty let's playeři na začátku hrozně vystřelili, protože samozřejmě já, když jsem neměl o čem mluvit, že hele, tady je další kostička v Minecraftu a tady musím vykopat ještě hlouběji, tak jsem říkal o svém životě. Říkal jsem, ale jinak tady jste se mě, jo, bydlím v Praze, jo, je mi tady 24 tenkrát, jo, ten dneska už 30, prostě, a, a, v tu chvíli, tlí, Jo, to je jaká náhoda, že on je taky v ledu narozený. To není možné. Jako hrozně to funguje na ty lidi psychologicky a, a vytváří si k tobě ten pozitivní vztah. Pak je problém, že přijde ta doba, a to vás čekáte na mimochodem, že dosá... no, dosáhnete 100 000 odběratelů. Jo, teď mimochodem je ten prostor dát odběr. Ano, nezapomeňte. Díky, díky. Vás vyzývá Jirka Kral, protože abyste dali odběr. Vy to říkáte až na konci, to samozřejmě už se nedělá, že jo? to se říká na začátku, <laughs> jsem na to zapomněl úplně. Odběr a Patreon. Takže je potřeba, že jakmile máš těch 100 000 odběratelů, tak právě vzniká pak to, že ten člověk si myslí, že tě zná, dostáváš se do toho renku těch lidí a podle mě to někde psychologicky takhle jako fakt, že to takhle funguje. Já to mám zkušenost, že takhle to funguje. Mám to zkušenost na hodně lidech, youtuberů a influencerů, kterým jsem to řekl, že to takhle funguje a přesně mi to potvrdili. Myslím, si, že budete jedni z nich. Ale myslím si, že kdybych se bavil s nějakým psychologem, tak mi to potvrdí taky, ale nemám to jako podložený. Ale, a pak přichází to, že už je těch lidí tolik, že oni si myslí, že tě znají, že už viděli dostatek videí na to, že tě znají, že už tě zaškatulkují, vyobrazit tě nějak. A v případ, případě Jirka Král prostě nemluví zprostě, prostě. jakože neumí říct prostý slovo. A ve chvíli, já tady řeknu prdel, tak prostě najednou ty lidi, že to, to není ono. Jo? A najednou se jim sesypává ten obraz, a v tu chvíli je to o tom, jak moc je v tomhle tom šokuješ. Někdo s tímhle šokem pracuje, někdo dost často tohle používá k tomu, aby nalákal ty lidi, že to jako využívá. Já jsem odpůrce toho, já to nemám rád, takový ty jako a trošku to hraničí pak i s tím clickbaitem, jako vyboural jsem se v autě, otazník, aha, ne, ne, naštěstí ne, jo, jako nesnáším to, ale Uh, ono to pak dělá to, že přesně to bourá tu důvěryhodnost, a najednou ten člověk k tobě ztrácí takový to, že a ah, ty jo, a začne to spochybňovat. A ah, už nejsi takový, jako jsem si myslel. Já jsem si myslel, že vlastně ty celou dobu musíš černý černý tyčka a vidím, že dneska obarva jste si vzali bílý. Hm? Jo, vidíš to. A já jsem si všiml, že ve všech deseti videích jste měli černý, říkal jsem si, jaká náhoda to je, že máte hmm. rájčeno no, a ty jste si vzali bílo. A pak přijde takový to, že ty lidi začnou vytýkat i věci, které jsou úplně absurdní. Jo, a nemáš s ním třeba nic společného, nejsi schopný je ovlivnit. A jsi takový od narození, a vždycky takový jsi byl, a vždycky takové ty věci byly, a nejsi schopný to ovlivnit. To by mě zajímalo, jak si tady tady to všechno jako vydedukovali, jestli ti to prostě někdy přišlo náhodou, že jsi to sám vypozoroval sám na sobě. Hmm, no, no, no. Já a nebo, a, jsem to cítil na sobě. Nebo jestli někdo tě jako na tu myšlenku přivedl. Ne, já jsem to cítil na sobě, když jsem sledoval třeba Pedra, nebo když jsem sledoval Goga, a, a nebo Caseyho třeba, jo, a, a pak přesně, a, a pak to víš i na těch reakcích. Jo? A teď to mám i u vás, že jsem sleduju podcasty, sleduju to, ty rozhovory, baví mě to a říkám si, a čekám, kdy u mě přijde zase ten efekt toho, že začnu říkat, a tady už mě to vadí, tohle už jsem si hmm že už dělají víckrát. Předtím jsem to jako odešel, že jsem si říkal, že to výjimka a teď vím, že to opakuje a už mi začíná vadit. Zatím to nemám. Tak až něco přijde, to napiš. No, ale to, to, nedoklád, to není o tom, že bys to měli změnit. Já si myslím, že to není o tom, že byste to měli změnit a určitě ne. A myslím, že naopak je to o tom stát se zatím a pořád být takový a neměnit se. Je tam nějaký vývoj, jo? člověk se posouvá. Já taky jsem se za tu dobu, za těch, já nevím, 8 let, jsem se nějak někam posunul a nějak jsem se snad změnil. Ty videa už nevypadají tak, jako vypadaly kdysi ale jako občas to ty lidi nevykážou jako unést nebo snést, tady tohle, no. –Nám podobnou teorii říkal třeba u podcastu Dan Tržil, že mm -hmm. u nějakého sedmého, 8 dílu je krize, kdy spousta tvůrců přestane. Hmm. A já to vidím od té doby, co mi to řekl, tak si to všimám, že spousta podcastů fakt skončí takhle. My jsme teda neskončili, ale měli jsme dvouměsíční, tříměsíční pauzu taky po nějakým hmm. sedmém, osmém dílu. Letný a prázdne. proč jste měli pauzu? Letní na... prázdně. Letní prázdne. Prázdne. jsme, jsme neměli hmm. pak jsme. Na... A teď jsou taky prázdně, natočíme. Nebo kdy to vyjde? Vyjde to o prázdně? Jo, no, jo, o prázdně. Jsou prázdně, natočíme. No, tak už, už, víme, že to byla chyba u datu dílu. Byla co? Strašná. My jsme si na měsíc vodili do Ameriky a prostě jsme na to kašali a najednou to hrozně, jako lidi Stali, jako koukat. Hmm, ale tak to je ještě dobrý. Když odejdeš do Ameriky, jako, nebo když nemusíš jít do Ameriky, jo, to jako nej, kamkoliv, když odejdeš jako, a, začneš se jako posouvat i mentálně, se zlepšovat nebo něco, jako, tak si myslím, že to je dobrý. Jo, ale m, nejhorší je takový to jako ta prokrastinace, jo, takový hmm. to, že, jako, no tak já už teďka mám něco a vlastně jako dám si pauzu a pak to jako rozjedu úplně jako nejvíc, jak to jde, to úplně nesnáším. To je pro mě něco jako, tak o tom nemluv udělej to během toho, co už jako vydáváš standardní své videa a pak to bude ještě větší pecka přece. Jo? Ale teďka dávat tady volno a, a týzovat lidi, že Tyjo, teď jsem si dal tady měsíc pauzu, to uvidíte, to bude velká pecka. Jo. Tak. Je pravda, že kdybychom to dělali teď, kdybychom si chtěli takhle někam odjet na delší dobu, tak si určitě přetočíme. přetočíme. Mhm. A a vlastně předtím to ani nebylo, že bychom nějak... My jsme si tak nějak vydedukovali, že prázdniny, že o to budou všichni mm -hmm. pryč, ten jak nikdo nebude poslouchat a to je... byla to, to, to Není to pravda. No. Mm. A, jako, a teď je vidět, že už se tomu věnujete díl a myslím si, že to i na sobě už jako cítíte, se snažíte to posouvat, teď přímý přenosy prostě jste přidali k tomu, jo, teďka jako, teď mně se líbí i to, vlastně donaty jste si zapli, že? tak, tak prostě najednou už se jako objevujete i tenhle svět, že vlastně vám někdo může poslat nějaký věci, využíváte i toho Patreonu, prostě přesouvá se tam nějaký to publikum a to je něco, co vlastně, kde vy se musíte jako pořád učit a pořád se zlepšovat a posouvat se někam dál, a myslím si, že člověk, který je jako zlenivý a zůstane stát na místě, tak zamrzne a prostě jako... A úplně nejhůř jsou na tom ty, kteří prostě si myslí, že si můžou dát jako pauzu a pak se k tomu zase vrátit. Proto třeba i já jsem na tom YouTube jako skončil. Jo? A skončil jsem jako razantně a řekl jsem, OK, jako končím jako na YouTube a na, na svém kanále už prostě žádný video mít nebudu. Jak si změnila to se, Nepřijde mm -hmm. ti, že se to, co se teďka objevuje o Twitchi v velkých médiích, tak bylo dřív na YouTube, že je to to samý, že když se začne mluvit teďka o Twitchi, jak je to, kolik vydělává. Mm -hmm. A to bylo to samý u youtuberů. Vždycky první, co zajímalo lidi, tak byly peníze. Pak postupně se to začalo měnit a já to vidím teď to samý. Ale já si nemyslím, že to je špatně. Jo, jakoby, je to přirozený mm, vývoj. Nějaký. Je to jednoduchá metrika, kterou si dokáže každý člověk um, spočítat. Jo, protože v tu chvíli ty si spočítáš ok, za jaký čas on vydělá kolik peněz, uh, za jaký čas vydělám já kolik peněz, přirovnáváš se k němu, porovnáváš se, opět tam taky to porovnávání se s někým a, a takový to, že čekáš, že tam náhodou ta náhoda nebude a jestli, na, jestli se nestane, že je, to je náhodička, že zrovna to máme stejně. Uh, a v tu chvíli uh, prostě je to něco, co si každý dokáže přebrat. Jo? Kdyby o něm psali, že má víc jak 10 tisíc subscriberů na Twitchi, tak... Já nevím, no, jestli to dneska někoho zvedne ze židla. Asi ne. No, ale když napíšu, že to je čtvrt milionů, nebo já nevím kolik, tak v tu chvíli prostě všichni, kráso, to je, jak je to možné. Prostě ta, ta metrika těch eh, peněz a toho času je pro všechny stejná. Jo? I ten bohatý člověk tady prostě ví, jakou hodnotu tady má prostě nevím, milion korun a kolik mu dá času na to vydělat, nebo jak dlouho mu trvalo na začátku to vydělat. Když se ještě vrátíme k tomu Social Parku, já jsem viděl, co jste dělali třeba pro seriál Bezvědomí, pro Zásilkovnu jste dělali, pro Red Bull, to mi přišlo všechno skvělé. V čem ty osobně vidíš, že je ta vaše silná stránka? V čem jste jiný než běžný agentury? No my jsme jiný, no myslím si, že silná stránka, to v čem jsme jiný je to, že nemáme zasmluvený žádný influencery, to, to se nám teďka jako docela vrací a vyplatilo a vlastně vyplácí. Dost často si lidi myslí, že když u nás poptají nějakou i kampaň, nebo nějaký, že chtějí natočit nějakou kampaň, nebo chtějí vymyslet vůbec jako koncept kampaně, tak se bojí, že já do toho musím být nutně zapojený, jo, ale není to pravda, jo, jako já jsem si neudělal z bráchu social park, aby jsme prodávali mě a, a moji osobu. – Jako jsem spíš slyšel, že oni si mysleli, že tě tam chtěli, a vy jste jim složitě musí vysvětlovat, že ne, ty budeš no, spíš za tou kamerou. No, ale to, ty, co už s náma chtějí spolupracovat, no. tak ty jsou takový ty, že a, bude tam i Jirka, že jo. A my jsme říkali, no, nám se úplně do toho konceptu jako, asi jako nebude hodit třeba brácha, Řekl, hmm. a to ani dneska nevymýšlím třeba některé ty věci já, jo. Máme tam plno šikovných lidí v týmu, takže ani já nemusím být ten, který by to musel nutně vymýšlet. Ale kde jsme hodně silní, tak je zpráva těch sociálních sítích, jo. Instagramu a YouTube. Tam si myslím, že je to, co já jsem si vyzkoušel na sobě. Tak dneska zkoušíme a aplikujeme na těch firmách. Jo? nebo vlastně neskoušíme, my už jsme to vyzkoušeli si na mě a já už to nemusím na té firmě zkoušet. Jo, já, já už nemám tu potřebu jako říct, hele, tak vyzkoušíme k vám dát takovýhle post. Ne, já už vím, že prostě, já nevím, IGTV prostě nemá smysl tady, protože nemáte třeba co říct, jo, nezaujmete, prostě není, to, není ten produkt takový, aby to dokázal zaujmout, tak to prostě ani neskoušíme. Jo, a dost často mi přijde, že ty agentury, a to jsem já pochopil z těch schůzek, který já jsem měl v těch agenturách, když jsem byl na té straně toho, jakože média nebo toho člověka, který, u kterého mě Měla ta reklama proběhnout, tak to bylo takový, no my si to chceme vyzkoušet. Ale vlastně oni to zkouší za peníze těch klientů, jo. A mně to přijde jako hrozný vyhazování peněz. A oni pak jako sami s tím počítají, že, no, nám to nefungovalo tady třeba s jiným klientem, tak u vás to musíme vyzkoušet jinak, jo. A tak jako my si nic zkoušet s těma firmama nemusíme, my víme, jak to funguje, co jsou ty novinky. A já to jednoduše vyzkouším na sobě. Jo. Livestream na Instagramu, vyzkouším si, jak to funguje. Od streamu si tady dva, tři livestreamy vidím, že to asi úplně není něco, kde by byla rostoucí tendence. Asi ani vy nepřepokládáte, že najednou všichni začnou streamovat na Instagramu a že to bude něco, kam se pohrnou jako stovky tisíc lidí, jako třeba je to na Twitchi nebo jako je to na YouTube. Tudíž to nemusím doporučovat těm firmám, ale dost často ty agentury ostatní to to právě dělají když si rozebereme tyhle ty jednotlivé sítě, jaký vidíš budoucnost třeba, jakou vidíš budoucnost u Instagramu, TikToku, Twitche a hlavně YouTube? No, to je jako těžká otázka, ale uh jako já nejsem žádný odborník, který by to měl naučený nebo na, nastudovaný někde, já to mám prostě ozkoušený a tak, jak to cítím. Já si myslím, že ten potenciál je pořád ještě jako nevyužitý, že pořád to je kam, kam růst, jo? ukázkou toho. Prostě tady se mluvilo o Instagramu, když já jsem měl, já nevím, 300 tisíc followers, tak se mluvilo o tom, že to už je strop, že jako, hele, víc už mít nemůžeš. Pojď se dneska, Leoš Mareš, milion, jo, mám 850 nebo 860 tisíc. A, a to jsou prostě věci, pořád to je kam Samozřejmě ty účty jsou třeba méně aktivní, už, už neříkám, že všech 800 tisíc je aktivních, ale jsem schopný za třeba 24 hodin Instastories oslovit přes 100 tisíc lidí úplně jako v pohodě. A, a, to je to, že ty lidi jsou naučený jako konzumovat daleko rychleji. Jo? Myslím, že to je i to, proč třeba začal fungovat TikTok, proč prostě najednou se tak rozjel. Teďka mám trošku strach, že to hodně zatřepet to, že sbírají ty data, že vlastně my třeba i s projektem Buď v Online jsme dlouhodobě na to upozorňovali, že vlastně, ale nezmůžeme nic tady s tím, že jako je to něco, kde na začátku třeba, když si zakládáš, tak kdokoliv tou může natočit duet. Oni to pak změnili ne, že by na základě našich nějakých <těk> e, připomínek, ale třeba to byla jedna z věcí, kterou oni měnili, že třeba na začátku, když si zakládal, tak vlastně vůbec nechtěli ani věk, ani z takového mohl si automaticky natočit duet s kýmkoliv. To znamená, docházelo tam k nějakému e, zesměšnění, protože oni samozřejmě mezi sebou ve třídě si jako točili duety jako se spolužákama, vysmívali si jim, že se, jak on je blbej, že to takhle natočil a tak dále. Ale to jsem trošku odbočil, ale myslím, že ta doba se hrozně zrychlila a bojuje se o každého toho uživatele. Je to takový jako boj o tu pozornost, o to, aby si dokázal udržet tu pozornost, ale zároveň třeba tím, jak se zrychluje internet a nebo jak se zlepšují technologie, tak se rozšiřuje vlastně, ty, ty sociální sítě rozšiřují jo, o další funkce, o další služby. Třeba příklad to, že dneska je úplně normální a běžný, že si můžu pustit vaše video na YouTube prostě v autě, protože a můžu ho jenom poslouchat, nemusím vůbec sledovat, protože mě vůbec neřeším jako data, neřeším to, kolik to žere dat. tohle, kdybych ti řekl před osmi lety, když jsem natáčel já, tak by každý řekl, že se zbláznil, ne? mě, jo, jako mě nesledoval na mobilu nikdo já když jsem začínal, tak bylo, ty statistiky byly takové, že 80%, možná 90% dokonce bylo na počítači a 10% bylo na mobilu. Dneska, když se ptáte na statistiky, bude to 60%, 70% dokonce možná budou na mobilu a zbytek bude na počítači. Vy to budete možná trošku jiný, protože máte delší pořady, takže u vás to možná stejně jako já to mám, budou lidi sledovat stejně jako já na druhém monitoru, že to mají puštěný a u toho třeba pracují nebo řeší maily nebo si hrajou hry, to je jedno. Ale a dneska tam přichází to i třeba televize. Jo, dřív nebylo vůbec myslitelné, hmm. že by si někdo pustil na televizi YouTube. Hmm. Já dneska úplně běžně si pustím pravda, no. něčí vlog prostě z KO a, a, jsme z toho jako, máme z toho radost, protože sledujeme někoho, jak žije, co, kam se posunul, co dělá a pustíme si to 10 minut krásně na televizi, úplně v pohodě. Já si vzpomínám, když jako první live streamovací platforma vyšlo Periscope, myslím mm -hmm. se to jmenalo. Ano, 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 A to bylo v době, kdy minimálně já teda jsem ještě nebyl tak bohatý na data a nemohl jsem si dovolit někde z nějaký mm -hmm. akce streamovat. I když jsem třeba strašně chtěl, a vím, že tenkrát Janek Rubeš nám to ukázal, říká, Periscope je super, to prostě můžete streamovat, to, to bude úplně perfektní, když no. třeba budete někde natáčet ty vaše nezapomenutelní a natočíte z toho nějaký backstage, prostě, nebo živě, prostě, když točíte nějaký prank, tak mi úplně, jo, to je super. No a z to jsme na tím, že jsme mohli jako streamovat jak 10 sekund, aby <laughs> nám to celý data. No jasně. A pak jsme si i říkali, a kdo se teď na to bude dívat? A mají vůbec tu aplikaci uhum. lidi? Pak že udělal stream Facebook, Periscope šel někam no, doprčit, já nevím, jestli to koupili nebo ne, ale… – Myslím, že, nevím jestli tam byla nějaká akvizice, ale možná hmm. dokonce jo, dokonce, že… – Taky jestli mi to teď nějak jako Instagram něco nebo někdo, jako, jestli je nekoupil pak. No, ale je to přesně ono jo, to stejný, když uh, zavedli v uh, iPhone, přišel z… Uh, ze slow motion videama, že můžeš natáčet, tak najednou byl Instagram plný slow motion videí, jak někdo někde skáče do vody, dělá salto, kotrmelec, třepe tváře, má jen praská balónek. To nebylo nic, co by iPhone vymyslel. Nebo Apple. To nebylo nic, co by Apple přišel a řekl, teď jsme vymysleli slow motion. To tady bylo historicky roky dozadu mm. jako. Ale najednou ti to ta technologie umožnila a proto se to rozšířilo a začalo obývat i na těch sociálních sítích a dneska už ty sociální sítě tím jak jsou uh, rychlí tak musí se tomu přizpůsobovat jo? že najednou prostě vidí že tady ta možnost je tak oni už musí sami s tou funkcí třeba nejlépe přijít aby to šlo jo? jako do dneška nechápu že Instagram umí uh, otáčet kameru z přední na zadní a, a iPhone to neumí mě to tak štve hmm. že to prostě ta hmm. že to nějaká jako aplikace umí ale on jako nativně to nezvládne prostě nerozumím tomu mě zajímá třeba, jak těžký pro vás bylo, pro tebe z bráchu, když jste založili ten social park a v rámci toho, kdy jsi skončil na YouTube, pak vysvětlovat těm lidem, že já už teď jako nejsem ten youtuber, ale ale rád vám jako pomůžu teď s vaší kampaní. Jak těžký bylo schránit první klienty, nebo už naopak jste paralelně třeba začali, že to mm -hmm. nebylo jako, že začalo jedno skončilo druhý? My jsme uh, měli tu výhodu, že, a to bylo teda jako sakra štěstí, nebo nevím, čím to bylo daný, možná tím, že to fakt, já jsem nečekal, že to bude mít takovou sledovanost, to video. Jo? Uh, to video vidělo za ani ne 24 hodin milion lidí, nebo mělo milion přehrání, já nerad říkám lidí, protože to nejsou lidi, ale, ale dneska vím, že to vidělo 2,5 milionu unikátních uživatelů. A to bylo něco, co jsme jako absolutně nečekali. Jo? Prostě není, jako jsem říkal, to není možný. Prostě, jo? Jakože, myslel jsem si, že to bude trošku rezonovat, ale ani za Mák jsem si nemyslel, že by to mělo mít takovýhle úspěch. Jo? Jakože. A, takže se nám povedlo to jako říct fakt velké mase lidí a těch, co se pohybou na internetu a co to sledují, tak to jako určitě nějakým způsobem zaznamenali. Jo? Myslím si, že jo. A, takže těm firmám se to dostalo jako velice rychle tohle, jako že co bude teďka Jirka dělat. Ale my jsme v tu dobu nevěděli, co budeme dělat. Já jsem skončil hmm. na YouTube a my jsme nevěděli, že bude nějaký social park a že budeme zakládat nějaký social park. To bylo. To tam vůbec nebylo. Já jsem skončil v září, uh, 2000, a teďka nevím, který rok to byl? Jestli to bylo 18. 18, myslím, že to bylo 18. Září 2018, protože jsem říkal, že to je 6 let, takže to bylo, já jsem začínal 2012. No. Takže září 2018 jsem skončil a social park jsme oznamovali 2019 květen, něco takového, jo, jakože, nebo v červen, no v Karlových Varech na festivalu 2019. Jo. Takže uh, my jsme, vlastně tam bylo hluchý místo, kdy my jsme vlastně nevěděli, co jsem dělat a bylo to, a já jsem to fakt tak měl a, a říkal jsem prostě pravdu, já říkám, já vlastně nevím, co teďka bude. Sám to nevím, nevím, co budeme dělat, nevím, co bude to, co, budeme, co budu dělat já. A říkal jsem si, tam byly různé možnosti, jestli nenastoupím do nějaké firmy, začnu pracovat na oddělení marketingu, jenom protože mě to bude prostě bavit, nebo, nebo jestli založíme nějakou firmu, nebo vymyslíme nějaký další projekt. Vlastně to jako nebylo plánované to, že se bude zavírat Z, jo? takže to byly věci, které pak vystanuly a my jsme tohle jako na začátku nevěděli. Ale, abych odpověděl na tvoji otázku, jsem trošku ti utekl, tak my jsme měli to štěstí taky, že ty firmy si toho jako všimly, toho videa a ty, co s námi spolupracovali, tak byli na většinu z nich byli ty, kteří nás pak oslovili, že hele, nechcete nám tady pomoct udělat nějakou kampaň nebo vytvořit nějakou kampaň a my jsme zjistili, že nás s tím ty firmy častěji a častěji jako oslovují, bombardují, až jsme si řekli, OK, jak to nějak ucelíme, uděláme tomu nějaký, nějakou značku, něco, ať to, ať to nějak vypadá, ať to není jenom, jako, že chodíme do firmy a radíme jim, a je takový to, jako, že všichni tvrdí, že někomu radí, ale vlastně nemá to žádnou ucelenou mm -hmm. formu. Takže my jsme si řekli jasně, co jsou ty naše cíle, že prostě neumíme nakupovat PPCčka, protože prostě to je něco, čemu já vůbec jako nerozumím, i když bych hrozně chtěl, neumíme programovat, neumím, prostě, uh, i když bych hrozně chtěl. A, a teď, se, teď, se, to snad, no, nevím, jestli to viděl naučím. na Instagramu. Chtěl bych se to naučit, ale to je takový, jako, že se nudím po večerech, tak jsem si řekl, že bych to chtěl zkusit, ale uh, takže uvidíme. Ale my nenabízíme těm firmám nic, co bychom neuměli, nebo že bychom potřebovali být jako nějaká jiná agentura, ale spíš jsme zastřešili to, co už dneska děláme. Jo? A nejvíc, prostě, co děláme a co umíme, a vyzkoušeli jsme si na mě nebo na našich profilech, je ta zpráva těch sociálních sítích. Tak jako jsme přistupovali k Z, ke komiksu, prostě vlastně jako přistupujeme k Vortexu, tak prostě vlastně to, že ten profil je nějaký autentický, že se mu vytvoří nějaká tvář, něco, aby ten člověk trošku přesně tam našel i tu autentičnost a to, že se s tím může trošku spojit a říct, hele, to je vlastně to znám, to je to, to je to, proč já to mám rád a proč vlastně jako tu firmu mám rád, tak to stejně se snažíme dělat s těma firmníma profilama. Instagram, YouTube v té kluci mluvil o praskání bubliny, ať už to byla práce v Mekáči, práce potom v té další internetové společnosti nebo na YouTube. Je už nějaká bublina, kterou, kterou teďka vidíš, nebo ještě moc brzo na to, aby si ji mohl určit, kterou třeba by si za pár let taky prasknul a vydal se jiným směrem? Hmm, teďka žádnou bublinu nevidím, jako by ve které bych se ocitl. Hmm, jako nevím o žádné. No, jako teďka. Já jsem si dal na ten rok cíl, že se chci věnovat hodně rodině, což je asi i vidět z mých sociálních sítí. Gratulujeme. To jsem nechtěl takhle naznačit, ale děkuji. Ne, tak jakože, ale to jsem si dal jako cíl opravdu, že jako fakt letos prostě spíš než sehnat. A to jsem nevěděl, že bude nějaký covid a že bude prostě nějaká krize ale já říkal jsem si, že bych chtěl víc, než se hnát za tím, prostě těma číslama, za tím, že musím každý den nahodit fotku, nebo že musím každý den nahodit Insta tak spíš jako se trošku uklidnit, stáhnout se z toho, že prostě už to není o tom úplně souboji nějakým nebo nějakým předhánění se, ale je to o tom, že prostě chci sdílet pořád ten svůj život, to mě pořád baví, a zvlášť na tom Instagramu, ale mm, spíš, že prostě už chci, jako, ty vole, už mě je 30, jako už chci trošku jako plánovat rodinu a vlastně možná k tomu i směřoval trošku ten odchod z toho YouTube, jo, upřímně. A ty lidi to asi pochopili a myslím, že to z toho i tak vycítili. Skvěle to popsal právě Leoš, který tam říkal, tak jako ty vole, jemu bude 30, jo, to prostě on nemůže jako už jako hrát a, a tvářit se, že je furt stejný, prostě on se někam posunul a je to prostě hrozně, jako je to pravda, já už prostě dneska řeším fakt jako jiný věci, jo? ať už to je teď konkrétně svatba, ale nebo když jsme prostě třeba otvírali zetko, tak já jsem řešil najednou úplně věci, které jsem do té doby si nedokázal představit. Zaměstnance, jak to funguje, jako, že tady chodí na nějaký směny, že vlastně musíš mít nějakého provozního, nebo se o to teda musíš starat ty zásobování, jo? že ti něco nepřijelo. A najednou jako, pak jsem se vždycky musel do toho studia jako vrátit a vlastně na té notě, těch lidí, kteří byli doma a fokusovali se čistě jenom na ten gaming nebo let's play nebo YouTube, tak v tu chvíli se s tím bojuje jako dost těžko a vlastně už ani nechce, že říkáš si vlastně jako proč, proč bych to jako tady vlastně měl dělat. Ehm, jako co si myslím, že třeba by mě bavilo do budoucna, kdybych se chtěl někde jinde prezentovat tak jako víc šlápnout jako do těch podcastů, ale my jsme na to s bráchou líní. Prostě to já si myslím, že to nastaje takový, že nebo ne líní, ale já nevím, kolik jsme dali dílu, jestli 12 celkem, a točíme to tady jako dlouho, já jsem, že první díl jsme natočili, ne, nevím. sedmnáct, no, myslím, tak no. A <laughs> jako, jako, to lidi, toto nemůže fungovat zaručeně. Jo? To, jako to, všem firmám radím, že aktivita a sami na podcastech ji nedodržujeme. protože tak máte jiný priority. No? Protože tam nejsou ty priority. Musíš se fakt, jako, jako když chceš něco dělat, a to funguje, co, co, jsou to takové slova, který dřív jsem je slýchal, tak jsem si říkal, jo, to jsou keci, to je takový to jako kliše a, a to každý opak je to stejný. Ale když chceš něco dělat, tak se na to musíš fakt soustředit a dělat to buď naplno, anebo se na to prostě vysrat. Protože jinak to prostě jako nedokážeš dělat tak dobře. Když budeš honit prostě pět zajíců tady po poli, tak prostě nechneš ani jednoho. Musíš zaměřit na jednoho a toho prostě musíš chytit. A stejně tak je to u té práce. Jo? Takže proto já, když jsem mluvil o těch bublinách nebo na Terexu, tak to bylo tak, že jsem říkal, že ve chvíli už jsem cítil, že se najednou můj fokus jako rozděluje a věnuje se více věcem, tak jsem tu bublinu praskl a šel jsem dělat tu věc, kterou chci tu další. Teď mám, zní to divně, ale teď mám ten fokus, jako rodina, zabezpečení a nevím, prostě jo, bydlení a prostě jako svatba a tyhle ty věci, jako abys jsem se i viděl s těma lidmi. Teď já jsem za celou dobu, co jsem natáčel na YouTube, tak jsem na ně kašlal úplně. Hmm. Ty jsi zmiňoval, že jste neplánovali zavřít Zetko, to bylo asi spojený s tou rekonstrukcí. Hmm. No. kotvy. tak. E je teď jako nějaká šance, že by se třeba znovu otevřelo, ať už někde jinde nebo nebo na tom samém místě? Mm, já my od, Ne, myslím takhle, -hmm. rychlá odpověď ne. Ten důvod proč mm, je, že já si myslím, že svůj účel to splnilo. My jsme, předčelo to naše očekávání, jo, což možná máme moc nízké očekávání vždycky, ale jako Instagramový profil měl, no, má pořád 150 tisíc followers, jo neznám jiný, jiný fyzické místo nebo prodejnu nebo kavárnu nebo něco, co by mělo 150 tisíc followerů na Instagramu. A to jsme byli ty vole ve třetím patře kotvy, kam nikdo nechodil. když jsme to otvírali, a všem jsme to říkali, říkali, jste magoři. Jo. Ty děti ani nevěděli, kde to kotva je, Vůbec. Jako jo, ale a tam, prostě, tam prostě jsme dokázali z toho udělat místo, což byl ten cíl, nějaký bod v Praze, kde prostě ty fanoušci, jo, od těch nejmenších, pojď ty nejstarší, tam můžou přijít a potkat tam ty svoje tvůrce. E, trošku bylo škoda, že mm, toho nevyužívali ty ostatní tvůrci. Přišlo mi, že toho málo využívají, že na to, jak my jsme to otvírali v době, kdy fungovali takový ty, že influenceri nebo youtubeři jezdili po nákupácích a to, a já jsem říkal, teď už nemusíš jezdit po nákupáku. Řekni, že budeš v sobotu tady, hmm. a po tobě nic nechci, nepotřebuji pod tebe žádný nájem, nic, když jste jí prodávat merch jo, a můžeš jí udělat sraz, jaký chceš. Tak najednou to nevyužívali. No já jsem pak zjistil, proč, že jo, protože ty nákupáky jim platili velký peníze za to, že tam jeli. Oni tam nejeli, protože by se chtěli potkat s fanouškama. Takže pak jsem pochopil a z toho, že ne úplně každý se chce s těma svýma fanouškama potkávat ale pro mě to bylo super, že najednou takovéhle místo jako existovalo, že jsem se s ním mohl potkat a mohl jsem je vidět face to face. a mohl jsem se s ním pobavit, udělat tam sraz, meeting a prostě to bylo něco, co ať si každý říká, co chce, jo, ale ty mladší diváci byli ty, který, když pak přišli a ty si viděl, že tam prostě stojí kluk, který mě znal třeba z komiksu, tak on se rozbrečil a říkal, ty vole, on fakt existuje. Nebo to neřekl, vole, on řekl, on fakt existuje. Jo? osmletý kluk a rozbrečel se, protože mě viděl. A já jsem říkal, nebreč, neblbni, jako to, co buď pohodě, já nemůžu pracovat tady s tím. A bylo to, jako to je neuvěřitelný. Jo? To je prostě, ty, ty, děti se nepřetvařují, nevymýšlí si, prostě jim se líbí, ne to, co jim ukáže, si má líbit v televizi, jim se líbí to, co oni se sami vybrali na internetu. A tím, že jsem to byl, já tak jsem byl rád, že jsem mohl splnit nějaký přání. Jo? Tím, že mi psali lidi, rodiče, Uh, Přejděte k nám, pojďte, zase tady změní se, já jsem říkal: hele, Tak přijďte do Zetka, tam se můžeme potkat. A, ale uh, Zetko tohle si myslím, že splnilo. Kdo chtěl, tak snad tam za ty tři roky přijel, jo, a to od těch tam byl, tam byl týpek, co hraje v New Yorku, že bydlí v New Jersey a, a hraje hokej. Jo? Nepamatuji si teďka toho jméno. A ten říkal, já jsem musel přijet, když jsem viděl, že už budete zavírat, jsem musel přijet. Co hmm. Celou dobu jsem chtěl, ano, mé dospělý týpek přijel. Kecali jsme tam, přišlo tam i hodně těch starších fanoušků, těch, kteří vždycky tvrdili, no já jsem tu nejstarší fanoušek, říkám, ale včera tady byla babička, bylo 65, tvrdila, jak má u mě oběr hmm. a své moje videa. Nevím, jo, jakože to je taková ta představa taky těch lidí, že no, ty máš jenom fanoušky do desíti let a já říkám, ale už to říkáte šest let, ono jim nemůže být furt deset, jo, jako zase to nevychází. jeden tak odběr. Jo? No, já říkám, to nevychází jako úplně, ale chápu. Uh, ale Uh, takže jako je to tak, že vlastně já si že to ten svůj účel splnilo nějakým způsobem a kdybychom to otvírali znova, tak by se nám to nepovedlo už dneska v té době jako udělat. Myslím si, že už to jako by nešlo udělat takhle. A bylo to úspěšné aspoň z biznisového pohledu? Bylo to velice úspěšné. Jako zaplatilo se to, ta, ta, celá rekonstrukce, všechny ty věci se zaplatily, uh, na ten provoz to vydělalo na sebe, takže z tohohle pohledu to bylo úspěšné. Mně se líbilo, jak se o tebe i fanoušci báli, protože pod nějakým videem byl komentář, kde oni rozebí. Že Zetko skončilo, uh -huh. komik se nevydává, uh -huh. na YouTube si přestal a ty si ještě nějak právě v DVTV říkal, z čeho máš ty příjmy. A teďka oni to tam vypočíte, Co ten Jirka teďka bude dělat? <laughs> prostě. Tak se o tebe opravdu jako báli, tak snad je v pohodě. To by byla dobrá no. vlastně úloha, že kterou by řešili během matiky. Prostě vypočítejte, kolik ty no. zbývá Jirkovi. No, ale na druhou stranu jako řeknu vám, že jako, jako to nebyla úplně sranda. No, jakože měli jako v těle věcech pravdu. že my jsme fakt jako ze dne na den odřízli jako dost mých příjmů, jakože fakt silně. A nejhorší pro mě bylo ještě v tu dobu, já jsem skončil vlastně na YouTube a hodně firm zašlo takhle. Někteří lidi začali říkat, že ta teďka se z něho stane Leoš Mareš a bude se fotit s každým reklamním produktem na Instagram. A, a já jsem říkal, hele, to jako úplně asi nemám zapotřebí, ale naopak se stalo i to, že ty firmy, to už není YouTuber, takže s ním už dělat jako ne nechceme. A vlastně jim je úplně jedno, kolik mám jako čísla, statistiky, si mám lajky, nemám lajky, jestli mě sledují lidi, nesledují lidi. jestli se to publikum třeba něm, se jako hodně proměnilo to publikum. Jednak Jako jedna, která ze Starly, dost ty lidi, ale třeba teď mě překvapilo, já jsem dal o tom programování. Já, já mám plný inbox, to jsem nikdy neměl takhle. Jo? Já mám zablokovaný to, že mi lidi můžou psát, že mě musí sledovat a jednak já musím sledovat, já by mě mohli napsat, takže oni musí dost, aby mohli odpět na Takže oni musí dostat a já tam mám fakt přes tisíc zpráv, už jsem dlouho nestal, že mi přišlo jako tolik reakcí na nějakou Insta Stories. Ano, mé kluci, hele, programuju, jsem tady programátor, já pracuju tady, já dělám tady, naučím tě to, tady je nějaký program, dospělí prostě chlapy, zdár, taky programu. Jo, ono to publikum ze stárné. Jo, a takže to je jedna věc, ale druhá věc je to, že e, ty firmy najednou tě přestaly vnímat jako influencera nebo jako youtubera, no, ale já jsem to vlastně chtěl, že jo? proto byl jsem youtuber, hmm. proto ten název byl tak razetní, aby už si mě jako s těma youtuberama tolik nespojovali. No. Si pamatuju, tenkrát jsem byl někdy v posilovně a byly tam všetně nějaký děti, kteří tam se připravovali na plavání. A myslím, vlastně se tam někdo říkal, jo, Jirka bydlí v Zetku. No. Oni si hodně mysleli, jestli tam bydlíš. Jo, no? oni si mysleli, no. Oni jako ty děti tohle fakt vnímají prostě jinak, no. Je to, to je stejné, jako když jeli e, do Zetka, že jo, a, a mysleli si, že já tam budu prostě tam každý den, že jo. Jo, jo, jo on, že tam prostě tam bydlíš, no. Jsem tam prostě <laughs> každý den. Takže pak to bylo i taky proti mě, že dost často se stávalo, že tam někdo přijel a nechápal, že když dávám fotky z Austrálie, tak jsem opravdu Austrálie a nejsem v Zetku nebo z Aliašky, takže prostě jako, hele, tyjo, on fakt jako asi nemůže být v tom Zetku a přijeli normálně. A to mi bylo zase líto. Jo? Ale zase pak si říkám, kde je ta hranice, kdy to je jako vlastně moje vina. Jo, já jsem se nikdy neschovával. Jo, to nebylo, že bych se já někde schoval, nebo že bych potřeboval být. A kde je ta hranice toho, že řeknu, hele, dneska o tam budu, a oni říkají, hm, tak to já tam nepojedu, já tam půjdu příští týden, a pak se diví, že tam příští týden třeba nejsem. No, tak no, ty to... ty jsi je... říkal, že spíš byl na tebe sám takový tlak, který si si vytvářel, když jsi mm, byl v Praze třeba mm, někde s přítelkyní, tak je... si říkal, ty, je... neměl bych být radši v tom zetku. No, to je takový ten tlak, který si vytvářím sám v hlavě pořád, a to je to, že já cítím tu obrovskou jako asi zodpovědnost, nebo jak to pojmenovat, takový to, že. No, že mám jako pocit, že tam faktory na té druhé straně jsou a že jako ty věci dělám rozvážně, snažím se o tom přemýšlet dopředu, vlastně, jo, nejdu na rozhovor jen tak, jako že mě někdo pozve, nejdu jen tak tady natočit Instastories, jako dost o těch věcech přemýšlím, protože vím, že, nebo ta doba, kterou to dělám, mě naučila to, že musíš se s, tou, s tou popularitou, kterou, která ti nějakým způsobem roste, přichází ta obrovská odpovědnost no? a nevím, jestli úplně všichni s tou Zetko jsme probrali. Co ten komiks? Ten mm -hmm. skončil koncem roku 2019. A tam, tam byl jaký důvod? Uh, ten důvod byl takový, že už jsme na něj neměli čas. Jeho Kapac časová kapacita, protože jsme to fakt dělali tak, že vlastně já jsem řekl svůj příběh, brácha si ho poslechl, já nemím psát ani číst. jako Teď nemyslím, jako, že bych. <laughs> to nezvládl, ale jako, jako neumím to, ne, jako fakt, jakože nejde mi to dobře úplně. Jo? Jako, to je třeba můj problém, proč třeba nemůžu být moderátor, nebo nemůžu moderovat, nebo nemůžu... Tak ty jsi říkal, že jsi dyslektik spadra. a dysgrafik. Ano, ale jako děláme to fakt velký problém. Hmm. Jo? Přečíst text na hlas, to je něco, co jako začnu se potit a mám s tím fakt velký problémy. A to mě je ve škole taky, ale... No, teda... ale já mám extrém, jako fakt, jako, a třeba knížky nemůžu číst, bohužel, bolí mě z toho hlava, motá se mi hlava, je mi fakt jako i na zvracení a to, jako, mám, tohle to je něco, co je, jako moje obrovská jako nevýhoda. Takže, Brácho jsem to vždycky řekl, ten můj příběh se stal. Brácho přepsal do psané formy a do toho, jak by se to dalo jako rozkreslit. Poslal to animátorce a Pavla to nakreslila a vlastně poslal to zpátky jako náčrty. My jsme se to s Bráchu podívali, řekli, ano, takhle to bylo. Nebo já jsem řekl, ne, to tričko jsem měl jiný, tady posílám fotku z toho dne, jak to, jaký tričko jsem měl, aby to bylo co nejvíc autentický zase, aby to odpovídalo té realitě. Takže jsme to předělali, ona to pak vybarvila, dala tomu barvy život, přijal se tam text, to se poslalo na externího člověka, který řešil kopy a, a, to až od půlky jako nám řešil pravopis, se nám ozval šikovný chlápek, že, že, nám, že nám, s tím pomůže. No a pak to se posalo grafikovi, tento zalomil, jo, to, což do té doby já jsem vůbec nevěděl, jak funguje tisk, takže ten to zalomil, poskládal do tiska výdat poslal se do tiskárny a z tiskárny bylo 20 tisíc prostě komiksů, takže my jsme to fakt dělali jako ve třech lidech. Jo? A to ta Pavla, ta, na to, ta nebyla na full time, to jsme si určitě nemohli dovolit. A já z Brácho jsme to dělali tak, že ve volném čase. A tak jsme si řekli, hele, zase, než, než my jsme měli možnosti jo, říct si, OK, pojďme se teďka rozhodnout, že na to nabereme nějaký člověk člověka, ten to bude dělat za nás. A jsme si řekli, hele, už to zase jako nebude ono. Jo? Ta, ta naše vize byla taková, že to děláme, protože nás to nějakým způsobem baví, protože nějakým způsobem to biznisově taky samozřejmě funguje. A, a druhá, chceme to dělat čistě bez reklam, to znamená, musíme to dělat my dva. Jakmile bychom to dělali s někým dalším, už do toho musíme dát reklamy. V komiksu, a na to jsem třeba hrozně hrdý, nikdy nebyla žádná reklama, jo, protože jsem říkal, Hele, ty děti si to kupují, platí za to peníze. Nechápu, proč by tam ještě měli vidět reklamu. Nerozumím tomu. Vůbec nechápu, jak to může fungovat. Přece, a když jsem si to spočítal na papíře, říkám, teď přece, když si to koupí tolik a tolik lidí za tolik a tolik peněz, já na tom mám tolik a tolik marži, nemusím tam mít už reklamu, už nemusím mm -hmm. být nenažraný, abych ji tam měl. Nechápu, že ostatní tam mají. Pak jsem to pochopil, protože jsou to velký domy, který to chrlí prostě ve velkým, že a jdou to pod tlakem. Takže v tu chvíli jsme si řekli, pojďme to ukončit, zavřít, skončíme s tím, vydáme knížku, tato uzavře celý a, a je hotovo. A to byl jako jeden z nejlepších projektů, podle mě, který jsme jako s bráchou udělali. Ať se o tom myslí kdokoliv, cokoliv, ať to má jakoukoliv pověst, tak tím, že jsme si dali zase nějaký pravidla, že tam třeba nebude ta reklama, nebo že to bude vycházet pravidelně, ty jako pravidelně vydávat komiks tři roky, to je, to je sakra velký bitch, jo, to, jako, to ta, a ta tiská nás stě neptá, to prostě je, hele, kde to je, jo, odběratele, který máte, tak to mají mít už dávno ve schránkách tady, co, co je, jako co se děje, musíte to poslat, jako my to musíme vytisknout, musíte to zabalit, distribuce, všechno vyřešit, jo, na začátku pro mě úplně jako nové věci a, a pak, když jako slyšíš ty příběhy, že že děti nechtějí číst a jediný, co četli, byl komiks, tak je to jako ta přidaná ještě hodnota, která tam byla zatím, protože to pro mě bylo to nejdůležitější, že nikdy jsem se nesetkal s tím, což vlastně se dost často objevovalo na internetu, že, jo, že tahám z dětí peníze za tohle, že by přišel rodič a vyčítal mi, že jeho dítě si koupilo komiks ty kráso, ty byly nadšený, ty byly, ty říkali, zaplať pán Bůh za váš komiks, že to moje dítě zašlo číst, mm. že se tam prostě luští křížovky, že prostě se někam jako posouvá, protože do teďka tady chtělo jenom míček, vozeť a jojo, na kterým je logo nějakého youtubera a tyhle věci. Já jsem ráda, že je to konečně něco, co mu i něco dává, jo? takže a 39 korun to stálo, mm. no, takže. Máš třeba takhle problém s tím, že když tu práci neuděláš sám, ale někomu ji dáš, a tak nejsi s tím spokojený, že vždycky máš ten pocit, že ty to uděláš nejlíp? Já ne, to má brácha tady ten problém. Ty to nemáš, ale... mm, Já ne, to, to, já s to vůbec nemyslím. Já naopak si hrozně vážím všech lidí, kteří jako. Umí tu práci dělat nějakým způsobem. Ty jsi říkal v rozhovoru, že přesně si někomu takhle říkal, jak má stříhnout video. No. Ještě jsi mu to napsal mailem. A pak to tak nebylo, jakože, no. že jsi to nechápal. Prostě to, jak je to, možný, že. To, že to je to tak už nebylo. pak něco jiného, to už je pak něco jiného. Ale třeba já třeba nejsem člověk, který by ani jsem nebyl, který by chtěl jako natáčet, že já bych chtěl být ten kameraman. Já jsem natáčel, protože jsem potřeboval, jako natočit sebe a nemohl jsem si dovolit tam toho dalšího kameramana mít. Jo, To víš že by nejraději v ideálním světě bych tam chtěl mít kameramana a ještě i zvukaře, který celou dobu kontroluje. Super, Jirko, jsi skvěle slyšet, nebude tam hučet to auto za tebou, který právě projelo, jo? Jakože, ale nemohl jsem si to dovolit, takže, takže v tu chvíli, e, proto jsem se musel natáčet sám, ale, ale, jinak já hrozně jako mám rád lidi, kteří tu práci dokážou odvést, ano, to máš pravdu, rozčilují mě lidi, kterým já popíšu krok po kroku, co má udělat, a on se do toho snaží dát něco svýho, jako nuceně. Když je to takováhle rutinní práce, jako je třeba střih videa, tak tam je to takový, že si říkám, tyjo, tam to není úplně potřeba. Ale naopak, prostě v social parku, myslím, že máme lidi, kteří jsou kreativní a kteří se snažíme s nimi jako vytvořit to, aby pojďte oteří tu hlavu. Jo? nebuďme tady ve škatulce, pojďme zkusit přemýšlet fakt ve velkým, ať je to prostě obří, a pak to budeme postupně osekávat, co byste chtěli udělat, jo? Tak, tak skočíme padákem. A říkám, super, ale to jako asi jako na to úplně nemáme. Jo? OK, si lambo. A říkám, jo, to je taky dobrý nápad, ještě vydrž, jo? Okay, pojďme dál. Jo, pak to z toho vznikne něco jiného. Ale je to takový, že ty myšlenkový pochody takhle musí být, jo? protože ve chvíli, ty lidi limituješ v téhle kreativě nebo v tom, tak je to problém. Ale u toho střihu, to je pro mě pro mě je střih rutinní práce. Pokud to není střih, takže to někomu posílám, že se stříhej mi to a vlastně nemám to zadání a nechám na tobě, mm -hmm. na tvé osobě, abys mi ukázal, jak to vlastně ty cítíš. A to jsem taky dělal, to že jsem měl ten vlog plus, kde vlastně mě Adam natáčel a vlastně on byl ten, který to stříhal, já jsem vůbec nezasahoval do toho, co bude vidět a neříkal jsem mu, co tam má dávat, proto se tam objevovaly moje diskuze s fanouškama, proto se tam moje diskuze nebo moje dialogy nějaký s, s zaměstnanci třeba a tak, jo? protože jsem, já jsem do toho vůbec nezasahoval jako hm, tu, do té produkční části. To je pak ale zajímavé to takhle vidět zpětně a řekneš si, že ten člověk vnímá vlastně to, co se stalo úplně jinak. My, když jsme třeba něco střihli a pak uh, přišlo vlastně ze streamu, že uh, nějaký jako, že můžeme delegovat tu práci někoho jiného, že by se mohli mít třeba stříhači nebo kamerama, nebo to bylo ať už ze streamu nebo od naší, z naší iniciativy, tak jsme pak viděli, že ten člověk to vidí úplně jinak. Ze uh -huh. začátku jsme taky možná měli problém s tím, že jsme mu tam hodně nutili tu naši myšlenku, protože vždycky člověk, nebo aspoň já jsem to tak měl, že problém s tou delegací, jsem si vždycky říkal, já, to, já to, musím dělat nejlíp. Ale dneska jsem na to, na to, za to naopak strašně rád, když je, můžu vlastně to za sebe schodit a říct, tak ty to celý natoč a já, já jenom zkontroluji, prostě, jak se to natočil mm -hmm. a pak už to všechno se o to staráš ty. Tam je hrozně důležité to, co ty říkáš, na začátku se na to nějakým způsobem zvyknout a na druhou stranu, aby ten člověk navnímal to, jak ty jsi to myslel. Což je jako nejčastější chyba, a to možná bylo i v, tom, jako v té zprávě takhle, že ty něco řekneš, ale ústředně jenom konec a začátek a je to vlastně mm -hmm. hotový. Tak když to tady takhle zmíním, tak někdo si myslí, OK, ustřihnu konec a začátek a je toho to hotový. Ale já jsem tím mohl myslet, že prostě vystřihni mi první větu na, na začátku a poslední větu na konci, protože jsem se tam přeřek a já to třeba vím, ale on to už nemusí tak vnímat. A najednou prostě už tam dochází k nějakým jako nedorozumění a to si myslím, že je něco, s čím jako to je ta komunikace a to je to, co je hrozně důležitý, aby se lidi v dnešní době třeba naučili, protože čím dál tím víc spolu komunikujeme jako uh, online a komunikujeme spolu přes různé aplikace, přes e-maily a už i dneska jako malí děti spolu komunikují přes WhatsApp a já nevím, Viber a TikTok, komentáře a nemusí to pochopit. Jo? Tady můžeme napsat jako hrozný rozhovor a, a teďka jako může to vyznít, jako, že to říká jako hrozný rozhovor tyho! A, a, má chuť, že by roz... no, rozhovor, že hrozný rozhovor a jako jenom povzdech, ale vlastně, že ho to jako neuráží třeba. Jo? A teď v tu chvíli je to o tom, že my už nemáme to cítění a proto třeba já hrozně si myslím, že je důležité třeba ty emojis používat nebo tyhle věci, že, jo? že to se starší řeknou, tyjo, tak to je prostě dětinský, ale to ti hrozně moc, hrozně moc věcech pomůže. Jo? Zkus si sám po sobě někdy projet historii zpráv, přečíst si svoje zprávy, co si psal na přítelkyni jo? A, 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 ta, a tam zjistíš, že najednou, aha, tak ona to mohla vlastně úplně jinak. Jo, protože když jo, OK, tak jako já to můžu myslet, jo, OK, super, jo, tak jo, skvělý, jo, OK, dobrý, mám radost, a, ale ona to může myslet, jo, OK. A to je prostě, je to jako ta komunikace základ v dnešní době a, a ty děti se s ní setkávají daleko dřív, uh, mají možnost napsat komukoliv jakýkoliv komentář a může tam docházet k těm nepochopení a proto, když pak deleguješ tu práci, tak ta komunikace je hrozně důležitá. Já bohužel neumím fakt jako dobře psát, jakože já v tom jsem fakt antitalent, ještě navíc, že to neumím dát to, jak mluvím, tak to neumím dát ze sebe jako na papír. Jo? V tomhle mi třeba hrozně pomáhal brácha, proto je řešil ty maily. Dneska máme copywritera, holku, která se nám o to stará, a, takže ona to píše ty texty, a, a takže prostě je prostě hrozně šikovná, ale to je prostě pro mě profese, kterou já obdivu a člověk, který já tam mám jako rád, protože já vždycky řeknu, hele, potřebuji tady tohle dát na papír a teďka začnu mluvit a ona, takhle poslouchá, jo, jo, pak mi to pošle a já to čtu a říkám, to je skvělý. To bych nikdy takhle nenapsal, ale je to přesně, jak jsem to myslel, protože mě slyšela, samozřejmě, protože z toho mluveného slova to jde do toho psaného, z toho psaného do toho mluveného už je to trošku těžší a už záží na tom, kdo to čte. Když jsi zmiňoval ty emoči v textu, že to vyjadřuje tu emoci tím, že vlastně komunikujeme elektronicky a není ne, ne, tam ten osobní kontakt, tak já jsem se několikrát přes těch, já třeba strašně často používám takový ty až mm -hmm. takový ty brečící smilíky, <laughs> vlastně <laughs> skoro za každou zprávou a, a vždycky, nebo několikrát jsem se přes těch vlastně u toho, že jsem tenhle ten smajlík napsal Ale a, a zamaz, zamyslel jsem se nad tím, jak se u toho tvářím hmm? a teď ráno dal jsem tři úplně mega chechtejcí smajlíky a tvářil jsem se takhle. Hmm. A teď jsem si úplně říkal, jak to vlastně strašně zkresluje. A jestli ten člověk na druhé straně... ale pobavilo tě to. Pobavilo Ta zpráva tě pobavilo. To, že se nesmál v reálu, neznamená, balečný, že myšlenkama jasný. se s tomu nezasmál. Že? Ale, ale právě úplně si říkám, že ten člověk na druhé straně si třeba myslí, že já teď úplně dělám, <laughs> že se za břicho popadá <laughs> a úplně tady to umírám, jako, že neudržím telefon. No, a reálně vlastně to bylo jenom. Tři smajlíky a, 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 a jedu dál do něco dělat. Ale já si nemyslím, že to je úplně špatně tohle. Jo, jakože uh, dost často tohle uh, taky, že lidi jakože, se furt míní smějou, nebo že jako nejsou tak vesí, dokáže se odlehčit, ten ne, dělat se sebe srandu, jo, že ten humor se furt jako posouvá ta hranice, co, už, co je vtipný a co je ještě humor a co vlastně jako, už jako nemůžeš říct, protože vlastně by s tím někoho mohl urazit a že by se mohlo jako něco stát. Takže uh, to se furt jako posouvá, ale myslím si, že to tak je. No. Tak podívej se na ulici. Že jo? Když se podíváš na ulici, podívej se to na nádraží a pojáš se na ty lidi, jak tam prochází, kolik lidí tam se směje, no? jako reálně. No nikdo, že jo. Jako to... Ale ten, se směje, to asi všimne. A když se ne? směje, a když se směje, když já jsem šel do práce a smál jsem se, tak se na mě dívali, ty vole, ten ještě ožralej, <laughs> To je blázen, ty vole, co tady hulej, jako ty vole, to, to není možný tohle, proč se směje? Co se na mě směješ? Co je? Jo, a dí, dívají se na tebe a chtějí skoro rozbít hubu, že co se na mě směješ, jo? A to, a vlastně je to obrácení, takže ono zase na druhou stranu, to, že ty odepisuješ a nesměješ se u toho, tak záleží, jak se cítíš vnitřně. Jo? to stejný, skvěle takhle funguje hudba. Posloucháš hudbu a ty se můžeš cítit, že prostě najednou jako cítíš úplný klid a, a, jako úplně jako jsi uvolněný a jsi úplně v klidu, ale přitom můžeš prostě si u počítače a psát a dokážeš atmosfér, tu atmosféru ti dokáže navodit. Takže jako je to pravda, že ty lidi se u toho třeba nesmí už to píšou, já se taky u toho nesmí už to píšu, ale já moc těch smilíků nepíšu, no já jsem takový, že to moc nedodržuju. Casey tady to zmiňoval v jednom svém videu, mm -hmm. říkal, že když se budeš smát na ulici, tak si jako, tak vždycky budeš vyčnívat a vždycky se ti budou lidi všímat a vždycky si... si budou říkat, na co asi myslí. No. Když vidíš někoho, jak jde a udá, tak si říkáš, ty na co ten člověk asi myslí, co teď ho tak jako pobavilo. Anebo, a nebo, já si říkám, jako, ty to je magor, to je blázen. <laughs> tak to se taky jako že no to, to, to no, blázen, není normální se smát, což je ale smutný. No, no ale, tak, ale patří to k tomu, že jako na cizí lidi stejně jako na neřveš, nebo neměl bys ani řvat, tak se na ně i nesměš. Jo? Jako, že je to nějaký jako smích a vůbec jako radost, většinou chceš prožívat s lidmi, který znáš. Jo, nedokážu že jste, jsi přišel na zastávku metra a... <laughs> neuvěříš, těle, co se mi včera stalo. Jo, jako neuděláš to, Seš fakt zablázná a, jako, a je to jako asi normální tohle. No. Ale zase rád se někdy na někoho usměju. Že třeba nějaká holka, že? tak se někoho usměješ. Já, já už jsem se dlouho na někoho jako takhle. Jako já se rád na někoho usměju, nebo rád někomu zlepším den, když s ním můžu i promluvit. Když to není jenom jako cizí člověk, třeba v kavárně. Jo, dobrý den, jak se máte. Taky to, jako to, to se mi hrozně líbí. Příjem, že v Americe už je to taky hodně jako fake. Jo, tam už je to mm -hmm. to jako, že jo, jak to jde, tohle. Jo, a fakt to děláš tady, že přijdeš do kavárny no, a zeptáš se, jak se no, máte. Nejsou překvapený ty lidi, jak jsou, je to tady nezvyklý. Jsou, ale já nedělám to tak často úplně, ale povídám si s těma lidmi, snažím se otevřít nějak tu konverzaci. A třeba teď jsme byli vybírat prstínky, a paní, no tak tady, tady máte, tady, tady jsou ty naše vyběrné, tady máte tady ty prstínky a tohle si můžete vybrat. A byla taková to a já říkám, mm, můžu se vyzkoušet, a bla, no, můžete, no, já jsem se nasadil. A říkám, ty jo, to je. Mm -hmm. a říkám, už jste jí měla nějakého kouzelníka? A ona, cože? A já, a <laughs> jste jí měla nějakého kouzelníka, že by udělal, že, <laughs> že by, by a prstně byl pryč. A ona, neměla? Proč? A já, no tak zajímalo by mě to, jako, že by mohli přijít a ukrát <laughs> vám ty A ona, vy jste nějaký herec? A já, ne, nejsem herec, proč? No, že si mi ptáte nějaké otázky, přijím, že to takový divadelní typ, takový jako, že najednou se hrajete nějakou hru a já ne, mě to jenom tak zajímalo. A říkám, můžu si ho vyzkoušet, můžu si třeba i zrcadlo, no jasně můžete. A říkám, můžu si vyzkoušet třeba, jak budu, budu, telefonovat, že by tak kao, kao, mě tam fotila, já v nějak budu když telefonu, budu přemýšlím a já, jako, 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 jako že přemýšlím. A ona tam na mě koukala a bylo vidět, jaký to úplně, musí si mě pamatovat, teďka jo, jedna, mm -hmm. která, ale druhá úplně bylo vidět, jaký to rozzářilo oči. A najednou ona řekla, tyho z nudného prodeje prstínku, který jsem si říkala, no jo, klasika, no, snubní prstínek, jo, no, jako jedna z nejlevnějších variant, kterou tady máme, takhle prostě, jako jo, kdybyste Stejněk si, se kdyby, no, jo. přesně, kdybyste si radši koupili s diamantem, byla bych radši, jo, z toho mám aspoň nějakou provizi. No, co tam budete chtít vidět? A byla taková úplně skleslá, tak najednou se otočila do toho, že se šla jako smát a já jsem viděl poprvé v životě, jo, a myslím, že kdybych ji dneska zavolal, nebo tam přišel, dobrý den, já jsem tady byl před týdnem zkoušet prstínky a nakonec jsem si ho vybral, tak z toho to by pan já si vás pamatuju, vy jste ten usměvavý, ten, který Ten, přišel, ten kouzelník. – Ten kouzelník, klidně, jo, to je jedno, ale uh, tak, aby ty lidi jako trošku no z toho stereotypu, já prostě nemám rád stereotyp, no úplně. Ty jsi před chvílí říkal, že se necítíš jako ten moderátor, nebo se mm. v tom nevidíš, ale já jsem viděl rozhovory, který jsi vedl, bylo to s holkama z dokumentů v síti, my ano. jsme tady nedávno měli víta kusáka. Jak jsi se viděl cítil jsem. v této roli? Připravoval jsi se na to a sám jsi si to určil, mm. že budeš vést ty rozhovory, protože to bylo jo. v rámci Buď Safe Online? Cítil jsem se špatně, velice špatně, vůbec mi to nešlo, ale naštěstí, protože to bylo u nás na profilu Buď Safe Online, který děláme, což je o bezpečnosti na internetu, tak tím, že jsme se stali partnery osvětové kampani filmu v síti, tak jsme měli možnost vyspovídat ty holky vlastně u nás vlastně ve Worklounge a natočit s nimi nějaký video na Buď Safe. A vlastně řešili jsme, že kdo to bude jako moderovat. No a já jsem říkal, hele, tak jako můžeme se asi zapadnit nějakého moderátora, ale jako když to budu moderovat já, tak asi přitáhnu i nějakou pozornost a, a pomůžu o tom problému víc mluvit. Chtěl bych, aby se o tom víc mluvilo, tak já to odmoderuju. Sice žádný moderátor nejsem, ale vím, že teďka prostě musím zatnout zuby, napsat si tady nějaké otázky a na druhou stranu mě to jako zajímalo, opravdu mě zajímalo, protože jsem s těma holkama o tom nemluvil, nikdy takhle v soukromí, takže mě to zajímalo. Od Vita jsem hodně věcí znal, jo? s tím jsem se několikrát viděl, my jsme mu pomáhali i s tou uh, kampaní s influencery, aby to oni viděli třeba s předstihem a tak dál. Ale uh, vlastně vůbec se uh, jsem nemluvil s těma holkama, nebo když tak to bylo takový, že třeba jenom s jednou jsem mluvil, ale prostě furt to byl ten víc. Zatímco teďka už jsem věděl, že se můžu fakt zeptat na cokoliv a trošku jsem i vyzvídal a byl jsem to toho vtaženej. Ale to bylo takový to spíš jako nutný zlo, že jsem si řekl, hmm. tak to prostě odmoderuju já, snad to lidi jako vydrží a jako říkám, není to tak, že já bych se potřeboval téhle role jako spát nebo nutit. Kdo přišel s tím s tím projektem Buď safe online? To bylo z vaší hlavy nebo s tím přišel třeba a nebo někdo? Ne, bylo to z mojí hlavy a, hmm. a já jsem, to můžu říct, já jsem původně oslovil T-Mobile a, hmm. a vlastně se týma jsem spolupracoval tenkrát. A přesal jsem ten projekt, oni řekli, ty to, to, je super. Přesně něco, co hledáme, prostě bezpečnost, jo, to by se měli komunikovat. Jak by to mělo vypadat, říkám, hele, představuji se to tak, jsou tam tři komunikační linky, prostě tady je zaměřená na děti, na rodiče a na učitele, jo, protože dneska se o tom nemluví, prostě děti se učí ve školách vypnout, zapnout počítač, otevřít Word, ale vůbec se nemluví o tom, že prostě všude se tvrdí, že jsou na internetu až od 13 let. Já vidím, že nejsou. Vidím, že ty fanoušky mám i prostě mladší a dost často mě kontaktují. Jednak s tím, že uh, hele, tady ztratil jsem účet, to je to nejmenší, ale i to, že hele, nějaký kluk po mně vyžádal jako nahý fotky, já jsem mu je poslala a tá táta mě zabije, Jirko, pomoz pomož mi, protože oni mě brali jako kamaráda, mm -hmm. jako, jako někoho, komu se můžou svěřit. Já jsem říkal OK, tak to už jako přestává jako legrace a to už by měl někdo řešit a neměl jsem čas všem odpovídat. A v tu chvíli jsem si říkal OK, pojďme to vymyslet, pojďme co udělat, navrhl jsem to týmu mobile čem se to líbilo, prezentoval jsem to dokonce tam jedním z nejvyšších, teďka nevím, kdo to byl přesně, ale v nějakém tom odvětví, že by do toho jako chtěli jít, ale uh, řešili a jak přesto budeme prodávat ty SIM karty. Jo, že jako úplně jim nesedí vlastně, kde si to dítě koupí tu SIM kartu na tom webu. A já říkám, no nikde si nekoupí SIM kartu, ten web musí být čistý, dáme tomu nějaký název a dole bude jako zaštiťováno tým mobilem a vy si to dáte jako tady CSR aktivitu, prostě, že to děláte jako dobročinnou věc. No to mě ale nevychází do tabulek, že jo. Já potřebuji prodávat SIM karty a potřebuji tam mít navázaný nějaký obchod, takže třeba bychom mohli dělat nějaký tajný e-shop a tohle a já jsem říkal, tak to asi ne, úplně pojďme se jako rozloučit a kašlem na to. Takže jsme takhle neudělali. Pak jsem se hodou náhod potkal s lidmi z Avastu. Říkal jsem úplně to stejný. Říkám, že mám tady takovýhle projekt, prostě zaměřený na bezpečnost a tak. A oni, OK, to, to nám dává smysl a už poučen. Jsem říkal, ale fakt jako tam nesmí jako nikde být jako nikde řečený, že Avast je nejlepší, nebo že kupte si Avast antivirus a to. Prostě já to budu všude zmiňovat, že to dělám já, Jirka Král, společně s Avastem. Vy, že to platíte, já, že z toho nemám ani korunu, ale že ta produkce musí se nějak zaplatit, ten chod toho webu se musí nějak zaplatit. Nejlépe v budoucnu budeme mít i nějaký zaměstnance uvnitř Avastu, ať jsou klidně pod vaší záštitou, ať to já nemusím řešit, ať to není o žádným, že já tady vytahu peníze z Avastu, přefakturovávám si to do svý nějaké společnosti, buď si je v online, takže to byla moje podmínka, to stejné programování. Říkal jsem, hele, já určitě nechci být ten, který vám řekne, hele, web bude stát 8 milionů a, a, pak si budete myslet, hele, ten web nám vypadá, že je tak jako maximálně za pět. Hmm. To si udělíte všechno vy prostě in-house, domluvte se na to buď externí prostě lidi nebo někoho. Já nechci, aby to vypadalo, že tady jako z toho taháme prachy. No a oni řekli, hele, nám to jako líbí, my to probereme a dáme ti věd. No a pak jsem se potkal vlastně s Ondřejem Vlčkem, který tenkrát nebyl ještě jako ředitelem a Avastu. A, tak on, on, jako se mu to hrozně líbilo a říkal, že jako se mu to líbí po té technické stránce, že si myslí, že by to mohlo fungovat. No a ten teďka s tím, jak ještě šel do vedení, vlastně že se stal z něho ředitel, tak ten úplně jako, ten projekt má rád, ví o něm, od začátku vlastně sleduje tenkrát, vlastně když byste to dohledali, tak byl i na naší první tiskové konferenci, tak tam seděl on, hmm. to ještě nebyl ani v pozici ředitele, tak tam seděl, přišel jako jeden z těch hlavních z Avastu, tak přišel dokonce tam sednout a on je ten, který jako, to jako hodně protlačil, tady tyhle ty věci, že se to dělá. No a teďka vlastně Avast se rozhodl, že to budeme posouvat dál, takže jsme našli na Slovensku, s Buď se Online, tam děláme zase lasím a teďka půjdeme další země, kde Avast je aktivní, Francie, Anglie, já si myslím, že to už nebude mít takový úspěch jako tady v Česku. Myslím si, že už to nemůže. Nebo takhle, že já si myslím, že za tyhle peníze, co jsme to udělali tady v Česku, to v zahraničí těžko uděláme. Že těžko najdeme někoho, kdo by měl milion odběratelů a řekneme mu, budeš to dělat zadarmo. Hmm. Hmm. Nemyslím si, že někoho takového najdeme. No. Jako to je teďka věc, kterou řešíme a kterou uvidíme, jaký ji vyřešíme. Jestli to bude muset tlačit fakt víc peněz, aby se to tam dostalo, nebo jestli se nám na to nakonec šlem, uvidíme. Ale v Česku to funguje jako super. My jsme objeli školy, dělali jsme kurzy a vlastně to vzniklo tak, že já jsem do toho vlastně přišel. Ty jsi dělal i ty přednášky, jezdil si po těch školách. Mm -hmm. jaký jsi ty máš zkušenosti. Chodili pak třeba za tebou děti a svěřovali se ti, protože my jsme měli taky takovou přednášku na základce, kde jsme mm -hmm. mluvili přesně o tom, jaký jsou ty metody těch sexuálních predátorů, jak se tomu bránit. Přednáška skončila, všichni odešli a zůstaly tam dvě holky, které za náma přišly mm -hmm. a bylo to přesně takový to, no, máme kamarádku, která má takovýto problém a teď nevíme, co s tím dělat. Prostě. Stávalo se ti to podobně? Jo, stávalo bylo? a já jsem jezdil ty přednášky ještě předtím, než ten projekt začal. Měl jsem dvě přednášky ještě předtím, než začal ten projekt, takže jsem právě i v rámci toho plánu, co jsem měl rozmyšlený, tak bylo i to, že by se dalo jezdit po těch školách, že dost často tam ty děti, když mě tam vidí na život, tak pak po přednášce jsou schopní přijít a zeptat se. A dokonce se mnou byli tak otevření, což teda s Avastu mi to nikdy nevěřili. Jo, na začátku já jsem to říkal, ale oni jsou fakt jako, ty děti mě mají fakt jako za kamaráda ta holka se mi stalo, že nemá problém zvednout ruku a říct, hele, co mám dělat, když mě doma táta mlátí a šikanuje a jako týrá. A já prostě uprostřed třídy to řekne. Jo? A říkám, to chce obrovskou odvahu se na tohle zeptat. Uprostřed tělocvičný, kde je dalších tvých, já nevím, 50, 60 spolužáků, kterých vůbec neznáš. Jo? A já, dobře, Vyřešíme to asi jako po přednášce, na tenhle dotaz odpovím po přednášce, přijít za mnou, když tak a to. Učitelky ty byly úplně v šoku, že? ty koukali, že co to ta Anička tam jako povídá, že vlastně jako, když o tom vůbec nevěděli do tečka. A oni jsou, jako ty děti fakt byli schopní se mi v tomhle jako extrémně otevřít a říct. A proto jsem říkal, že by to bylo super to navázat i na nějaký psychologii, i na nějaké jako pomoci s tím, jako co se má dělat, kam zavolat, linka bezpečí, co by se mělo udělat, protože ty děti v tomhle jsou jako hrozně důvěři, důvěřivý, nebo prostě jako mě hrozně věřili a chtěli, mít, chtěli ode mě vlastně tu radu, protože já jsem byl někdo, komu jako, oni vzlíželi a říkali: ja, OK, pojď, pojď mi prosím poradit. Takže i, i s tímhle jsem se setkal a po přednáškách to jako vždycky se někdo najde, kdo takhle přijde nebo kdo přišel. A, a nejvíc jako byly reakce od těch učitelů a od těch učitelek, který pak za mnou přišli potom a říkali: Já jsem si myslel, že tady nemáme žádný problém. Já jsem vůbec nevěděl, že ty nějaké holce unikly na fotky. Hmm. A já říkám, tak to tak je, jako no, To prostě, jako my to víme, jako proto jezdíme, proto to říkáme, proto to opakujeme. Je potřeba o tom mluvit, je potřeba o tom s těma dětma jako furt dokola povídat, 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 povídat. Jo, proto když prostě přišel víc s tím dokumentem, tak já jsem říkal, ty vole, tak to bude pecka, konečně se o tom začne mluvit, hmm. jo, že konečně se začne něco dít a něco řešit. My, když jsme měli pár takových přednášek, ať už to byly internetový predátoře, nebo jsme dokonce přednášeli o, o drogové problematice v rámci té naší série Černoty, tak se nám povedlo hned dítě i rozbrečet. No, to, byl, to bylo hrozný, no, protože my jsme tam, tam jsme se zrovna bavili o té drogové problematice a jedna holčička se přihlásila, že se chtěla na něco zeptat. A myslím si, že se ptala uh, na, na ty narkomany, jak se k tomu uhé. dostanou. A my jsme jí tam nějak začali odpovídat a ona se rozbrečela a teď šla ta učitelka jako klidně, mm -hmm. no a teď já jsem si říkal, že já jsem řekl něco špatně jako a za chvilku ní, na chvilku s ní odešli, pak se vrátila, byla jako už v pohodě, už nebrečela a, a, začala se hlásit znovu prostě a já říkám, že už ne, nechci že prostě. No. no. a ta učitelka ji vyvolala za nás, jakože zase se má zeptat. A, teď, a, já říkám, Ježíš Mario, prostě, no tak zase se na něco zeptal, už to bylo v pohodě, nebrečela a pak my se ptáme na té učitelky, jako co, řekli jsme něco špatně. A ona, ne, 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 vy jste nic špatně neřekli. Ona se jako, by bála, když viděla ty drogově závisí, že takhle někdy skončí. Prostě, že si udělala představu, že by takhle mohla skončit. uh to vizualizovala. No, že to vizualizovala a prostě nechápala, že někdo může také brát drogy a takhle A pro nás to bylo úplně Ještě jak jsme viděli, že se hlásí znova, tak mi říkáme, ty tak takový to, další, někdo jiný, a tam, jediný člověk se hlásí a, takže žádný a, co ta holčička za to, co se hlásí? Nemohla by náhodou, co? Prostě ty, se hlásí, nemohla bys ruku dolů, tam to se to Power ne? Tam to bylo něco no, no, Tak prosím, opuste místnost, úplně všichni opuste místnost. Ne, vy ne, pane, co tam děláte, že co děláte. Ne, vy taky ne, pane, všichni no. si děláte. Podíváme toho posledního. <laughs> <laughs> tak co je? Tak, všichni kromě. Tak. No prosím, a tak ne. jako dopadlo to dobře. No. <laughs> Jak dlouho ty si tvořil ten dokument a byl jsem youtuber. Jak dlouho to trvalo celý to natáčení? Mm, uh -huh. Počkej, přemýšlím. Jo? Takže no, První natáčení, Ty, to, je, teď je to past trošku na musí to být ani přesně, jak odhájí. No rok, určitě to přes, přes rok. rok. No, určitě přes rok. A to mě právě zajímá, když to byl taky ten rok, což já jsem si myslel, jestli tě nenapadlo to jako ukončit dřív, nebo naopak, že jsi to rozmyslel. To je strašně dlouhá doba na to, o tom přemýšlet. No, je to, je to dlouhá doba, ale myslím, že to je dobře. Jakože... Mm, Jo, že dost, právě já jsem hmm. musel si být jistý, nebo takhle. Uh. No, byl jsem si stoprocentně jistý. Jo, když jsme to vydali ven, tak jsem si byl stoprocentně jistý. A v tom roce, jestli jsem měl pochybnosti, A... když se to natáčel, jakože já nevím, v, půl, v půlce toho natáčení jsi si říkal, vydám to, nevydám to. Hmm, – Jaký pochybnosti? Jako – Neříkám, že pochybnosti, ale třeba to, že jsem si říkal, hele, možná bych chtěl skončit, jako, možná ještě trošku později, že no. jako bych to chtěl posunout, no. nebo pak naopak byly doby, kdy jsem si říkal, ty vole, nejraději bych skončil hnedka zítra, hmm. jo, že se mi stalo něco, že přesně, nevím, mě někdo něco napsal, nebo to. Já dost často čtu ty komentáře a takový to, jak youtuberi tvrdí, že si to neberou vůbec k srdci, tak myslím si, že každý si to bere. Ale, ale, takže jsem si to něco taky říkal, ty vole, já to vůbec nemám zapotřebí, tady to, víš, jakože jsem říkal, ty vole, poslouchat, nejraději bych skončil už zítra hnedka, aby věděli ty lidi všichni, kteří tvrdili, ty vole, raději skončil, jo, ten náš ten jednou mu skončí YouTube, ten se neuživí, umře hlady, jo, a to, tak to vždycky si říkám, ty vole, a pak, když jsem skončil, tak tyhle, co ne, tohle z toho celou dobu říkají, tak ne, no, no? on skončil, protože už má nahrabáno dost. Jo. A já říkám, ty já nejsem politik. Jo? Jako, mě neplatíte nikdo ze svých peněz, jo? z daní, z ničeho takového, pro boha, nechte mě být. Jako já. A nemám nahrabáno do konce života, jo, kdyby to někoho zajímalo. Jako, že ten už nemusí nikdy pracovat. Jo, tak najednou tady z těch lidí se změnili na tyhle. Uh, tak by to vždycky přišlo líto a říkal jsem si, ty, já to nemám zapotřebí, tady tohle poslouchat, ne, a já bych skončil hned, abych mu ukázal, jako, že to vlastně jako fakt jako nemám zapotřebí jo, tady. A to bylo takový, ale jinak pak vlastně, co bylo docela zajímavý moment, jo, tak to můžu říct vlastně, tak bylo v tom divadle. To nevím, jestli víte, ale možná už jste dost připravený, takže ale spíš to řeknu pro diváky nebo posluchače, zdravím. Tak ten, že vlastně my jsme měli premiéru pro teďka já nechci říct jako influencery, ale vlastně jako většina byli influencery, kamarádi, byli tam i novináři. třeba z Forbes jsme měli pozvaný, protože se s nima dlouhodobě jako znám a prostě řešili jsme s nima nějaké věci. měli jsme tam pozvaný i jako lidi z firem, partnery dlouhodobí, kteří normálně s náma spolupracovali. A nikdo to nevěděl, jo, až na Erika, a vlastně Kao a její rodinu a to jako fakt těch lidí bylo jako na prstech jedné, možná dvou ruk bych to napočítal. Takže do desíti lidí, kteří to věděli, ale zbytek těch sto lidí, kteří tam byli pozvaní, byl oko, tak, tak to nevěděli. Jo? A e, i třeba DJ Vič, který tam pozval e, svoje kamarády, tak nevěděli, na co jdou, že hele, dělal tady nějakému youtuberovi vlastně hudbu a vlastně nevíme, jako proč. A e, vlastně fakt tam bylo jako hrozně moc lidí a povedlo se tam dostat hrozně moc lidí a hrozně moc zajímavých lidí, i ať už z těch firm, nebo z těch e, jako in, in Instagramu z YouTube. No ale super bylo to, že já fakt do poslední chvíle, i když to běželo na tom plátně, tak jsem přemýšlel, jestli jako to chci udělat. Jo, takže ono to běželo. Já to tam, tam běží ten dokument. Ty, ty youtubeři tam seděli třeba, jo, mám historky, že tam sedí prostě vlastně ten backstrix s Vedrim. zvednou se, že jdou na záchod v půlce, kdy já už řeknu tohle poslední video jako na YouTube, jako a teď vám řeknu jako proč, a to, že vám poví, tam se to tak přelomí, tak oni šli na záchod a, a on říká, myslíš, že skončí? Ani hovno, ani hovno, neskončí, vůbec nemůže skončit. Takže jo, a vrátili se zpátky na místa a pak, když to skončilo, tak oni, to není možný, že jo. Tak já jsem pak šel na pódium, tam ještě byl moment, kdy já jsem šel na pódium a mluvil jsem k ním. Taková jako dojemná chvíle pro mě a jako emoční hodně. A pořád jsem přemýšlel nad tím, jestli to chceš teďka změnit, tak teď přichází ta scéna z Volkswall Wall Street, kdy on tam stojí a řekne, I'm not fucking leaving. <laughs> a, jako, a celý to otočí, jo. A, ale neudělal jsem to. Řekl jsem si, ne, fakt to chci udělat. A teďka jsem se na jejich reakce, teď jsem byl jako nejistý, jo? takže já jsem měl i takovou, jako že jsem si dal vlastně jako týden před tou premiérou, vlastně týden před premiérou pro lidi, jsem měl tý, tady tuhle premiéru pro ty influencery a pro, pro, ty známí a pak jsem šel do toho, do toho foje a do, do tam vlastně na bar a chodili za mnou a já jsem říkal, a teď jsem na ty jejich reakce, protože to bude poprvé, co já se setkám s reakcí vlastně lidí, kteří to vůbec netušili, a který najednou mi řeknou a dají mi zpětnou vazbu. Jo? A čekal jsem cokoliv, čekal jsem, že řeknou, ale já to nechápu, co to teda jako znamená. Jo? A čekal jsem, že řeknou, nedělej to, čekal jsem, že řeknou, vykašle se na to. A byly ty reakce, byly různý, všemožný, tam, bylo tam fakt všechno. Jo, byly tam fakt i od toho, že ty lidi řekli, já tomu nerozumím, já to nechápu. Byly tam ty reakce, že se rozblečeli a jako nedělej to, jako jsi blázen, proč, jako nechápu to. A já říkám, tak stopu znova, protože fakt jsem nám řekl úplně všechno. A byly tam i ty reakce, ty vole, čumím, že do toho jdeš, jakože klobouk dolů a to. Chceš říct třeba, kdo měl takovou nějakou reakci? můžu klidně. Tak uh, Gamer a Pedro se rozbrečeli, hmm. jo, to můžu říct. A myslím, že to není nic, za co by se ani jeden museli stydět. Nečekali to. Byli úplně naladěni na jinou vlnu. Prostě rozhodilo je to úplně jako, jako úplně na opak. Prostě najednou to je něco úplně opačného pro ně. Takže Gamer ten, ten z toho byl hodně špatný a to je i proto, že byl, nebo pořád je můj dlouholetý kamarád a vlastně nejvíce s ním bavím. A Pedro ten vlastně to toho byl taky hodně špatný a proto vlastně jsme potom i k Pedrovi natočili video ještě předtím, než to video vyšlo, aby měl přetočený nějaký. No a pak tam byli lidi, kteří zase naopak jako to jako ne, že spochybňovali, ale jako, jako nechápali moc ten důvod. Jo? třeba právě Backstrix nebo Vedry, který furt, i když to skončilo, říkali, no tak a to je nějaký prank, ne? Když o tom viděl jenom Erik, tak je to nějaký prank, za týden vydáš nějaký video a říkám, ne, fakt ne, ty jest to fakt není prank, jestli se, já říkám, já bych to neudělal. Jo, bych se připravil, ty vole, to, to, si nedokážu představit horší věc, než natočit video, byl jsem youtuber, a týden potom vydat, nazdar, tady je další díl Let's Play, jako jo. to bych úplně zabil veškerý tyhle věci, spíš fakt to mělo být tak, že jsem to chtěl utnout a říct konec, prostě fakt už to jako nebude, už nečekejte další video u mě na YouTube, jo. to je další věc, že hodně často, možná i tady z to objeví Jirka Král na YouTube, neříkal, že už nebude youtuber, já už jako nejsem youtuber, už netočím aktivně. To, že se někde objevím, že takhle víme, že někam přijdu, neznamená, že jsem youtuber. – Tak to máme titulek. – <laughs> to, to oni asi ti říkají i jako na Instagramu nebo na Twitchi, když no, točíš já, videa, že, tak to je jo, jako jo. nějaký... Tak možná to pomáhá i tobě, že točení videí máš pořád rád, tak aspoň Jasně, když... a, jako, a na Instagramu já jsem točil předtím, než jsem začal točit na YouTube, nebo jako tam nebyly videa tenkrát, ale jakože na Instagramu jsem byl aktivní předtím, než jsem začal na YouTube, na Twitchi jsem byl aktivní hmm. předtím, než jsem byl na YouTube, to bylo předtím ještě Justin TV, to tady ještě nikdo ani nedělal, jsem Justin TV, pak se to spojilo s vzniklo z toho Twitch, proto tam mám tu přezdívku Nevia, hmm. protože to začínalo fakt na hrách, jenom, jenom, na hrách. No, takže to já jsem dělal dávno předtím a jako mě nevadí natáčet videa, ale už nechci být jako, já už nechci být prostě YouTuber. No. Koho ty teďka sleduješ na českém YouTube? Vás? To nás těší. Nemám za to zaplaceno, jenom <laughs> by to bylo jasné občas. Tady myslí. Občas ano, tady, dě, dě, Děkuji, děkuji. <laughs> Znovu vás. Ne, tak teď to bylo moc, moc na oko. Ne, vážně, teďka jsem i proto, že jste si mě pozvali tak jsem se díval, jako co, co, děláte a jako já jsem to evidoval od samozřejmě doby, kdy jste tady měli Michala Šopora, že? to si myslím, že bylo i vaše takový video, který vám dost vystřelil jako na ty standardní videa a je to úplně normální a myslím si, že to je dobře, že to takhle děláte, že to občas prokládáte nějakým člověkem, který prostě na tom YouTube může lákat a ono to naopak pomůže i těm lidem a podíval jsem se právě i na lidi, co jsem třeba vůbec neznal a, a hrozně mě to jako, jako baví při práci. No, mě na tom baví to, že. Hmm jako ono to u podcastu moc nikdo nemývá, jo? ale že jako to neřvete, nebo že to není, mě to nepřijde, že by to bylo nějaký afektovaný, mm -hmm. že by není to konfliktní, občas mi to štve u některých hostů, teda občas si říkám. U třeba? Že třeba, třeba mohli být no, konfliktní. třeba u, já nevím, Johnny Machet, jo? tak tam si... víc do... já bych šel víc do detailů, jako a říkal jsem si, ty ho víc zeptejte. Mm -hmm. mě by to zajímalo, ať prostě, a není to nic špatného, mm -hmm. jako, ale ať se to víc obhájí a víc ať o tom mm -hmm. mluví. A neodpoví jenom, jo, takhle to dělám. A vlastně jako jo, je to fakt, ale zas chápu, že to je ten váš přístup. Mm, proto třeba mi se hrozně líbilo, jako no, mám rád DVTV, no, protože prostě tam je to jako konfliktní a je to mm -hmm. jako super. Tyjo, to je tam jako to je rozhovor, tak to taky třeba sleduju, jo, když bych měl zmínit, tak to je, to je za mě jako, a to není na YouTube, ale to taky sleduju. Hodně sleduju streamery, jo, hodně, hodně sleduju na Twitchi, baví mě Hrdin, i přesto, že je extrémně sprostej, což je věc, kterou já pak nemůžu sledovat z Kao, jo, což je třeba docela jako zajímavý, že Kao vlastně už nesnese tady ty nadávky, a už jsem proti tomu docela otupěl, ale ona jak z toho není, z toho světa, gamingu nebo youtuberů nebo tady toho, že jako lidi jsou zprostý, tak ji to jako vlastně už uráží, jo? Jako, že si říká, proč on to jako říká, jo? proč hmm. on jako používá tady ty sprostý slova. To stejný já miluju inženýra Žaluda, jo? inženýr to to ani Petr Žalud, uh, Petr Čeklaud Žalud. Jo, uh, jo, já už vím. Uh, – toho, toho mám rád, to je prostě člověk, který se vždycky rád hmm. jako pobavím a, a znám ho osobně dlouhý, dlouhý roky a to je prostě člověk, který mě dokáže jako pobavit, ale na obě dvě strany, občas mě dokáže jako zvednout žluč, nebo jak se to říká, Mám ale no, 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 taky, ale jinak jako sleduji i herní videa, jo, dost často pořád sleduju jako herní videa, nestíhám moc hrát, takže, takže sleduju, jak někdo hraje a třeba na Slovensku mě baví uh, Selassie hodně, protože mi přijde, že je jeden z mála, který točí takový ty, takový ty vlogy, jako se točili se, nebo jak to říct, takový ty, který si můžu právě pustit na té televizi. Má to do těch 15 minut, on mi ukáže, co dělal za poslední týden, jak si zrekonstruoval studio. Já tam nazbírám pro inspirace na akustickou pěnu a já nevím, co všechno. A je to pro mě jako super inspirativní a zároveň jako na oko. Je to jako dobře natočené. On teda používá takový trošku. Takový trošku shader, který jako ne, nebo takový, takový barvení, který já nemám rád, ale to je no ale a miluju, to vlastně jsem neřekl je vůbec no mýho nejoblíbenějšího youtubera, David Dobrik samozřejmě, mm -hmm. ale to já ho mám rád hrozně dlouho trošku mě vadí, že už je teďka takhle proflákli, mm -hmm, no. že mě to trošku vadí a sere mě teďka to můžu říct, ty vole, že jako karanténa, já to chápu, ale on fakt se úplně na to vysral, jo, on prostě přestal úplně natáčet, on přestal úplně tvořit, takže já ho sleduju hmm. teďka na TikToku, kde mimochodem teda jako dělá fakt zajímavé věci, jo, ne úplně všechno, ale občas tam má jako fakt zajímavou věc a hrozně si mi líbí, jak on přistupuje k těm spolupracím, protože on přesně je ten youtuber, který ty jo, musí chodit tolik spolupráci a takové věci, to, to musí být neuvěřitelný. Být na jeho místě, tak musí být extrémně těžký uh, říkat ne jo, a odmítat. A, a na tom se pozná, uh, jako si myslím, taky dost uh, jako kvalitní youtuber. Jo, když jako vidíte, že třeba ty spolupráce jako je schopný odříct, že to vidíte u všech ostatních a nemusí říkat, a proč on zrovna ji nedělá, tak to jako ne vždycky musí být, protože jemu se neozvali, ale protože on prostě řekl, že to dělat nebude. Prostě, jo. Nevyšel už ten dokument o něm od Caseyho? Ne, myslím si, že ne. To, já jsem ho neviděl, teda. Já to právě taky nevěděl, ne. že to by to bys to určitě. A to bylo na, to na rád Slovensku, rád to byl v Košicích tenkrát. Mm, a Casey tam byl, no, točili tam. A David tam nebyl, ne? Tam byl jenom mm. Casey. Nějaký on nemůže jako... vycestovat. On nemůže z Ameriky vůbec. Mm. Jo, jak to? To on několikrát zmiňoval, že tam Trump uvalil uh, to, že ty děti, co se narodili, uh, imigrantům, do Ameriky, což hmm. jsou jeho rodiče, tak e, nedostali pas, Takže on nemůže vycestovat, to mimochodem hmm. do nějaké doby mohl. On má vlog, kde byl, myslím, v Rio de Janeiro, nebo jen tak, jako, že byl i jako se někde podívat, když ještě chodil s Lizou. Ale pak e, od určité doby Trump zavedl, já, to se nějak jmenuje ten zákon, jo, dokonce, jasně, že, co, jasně. co on uvedl, uvalil na ně a týká se to nějakých 300 tisíc takhle, jako dětí. A včet, a oni už to nejsou dneska děti, ale jsou to jako děti no. těch imigrantů. A včetně Davida. Ano, a on to pak začal zmiňovat v těch v No, tak děkuji Trumpovi. Se v pohodě, snad mě nevyhostí a každý den, že ho nevyhostí. A dokonce měl takovou sérii, že on jak točil pravidelně, tak si z něho dělali srandu. Že? Jason prostě ten přišel vždycky a tak co, Slovákia, Ne, budeš dojít kozy, tohle ne, vrátí se zpátky na farmu a dělal si z něho srandu. A on ty vole, my na Slovensku nedojíme jenom kozy a tohle, ne? Jako, že, co blbneš, jako Já jsem bydlel na v baráku a on, ne, to dobrý, je, super, už se stávat a pak přišel a dělal si z něho furci z něho dělal srandu, hroznou srandu. No a on furt, že ne, snad mě nevyhostí, ne, Trump, tohle, policie za něma. A už si pro tebe jdou, už tě povezu na Slovensko. A už půjdeš spát. A to bylo jako... A najednou si myslím, že dal obrovskou pozornost i tomu, že jako vlastně hmm. je Slovák, že vlastně jako není Američan, ale že pořád jako... Je slovák a nemá americký, nevím, jestli nemá občanství tím pádem, nebo má nějaký dočasný, nebo jak tohle funguje, to se v tom lese pobyt. No, ale on může lítat, proto on šel na honeymoon s tou jeho mámou, toho Jasona, to jste viděli Skvělý vlog, že ten Jason mu říká, ty mi nebudeš rozkazovat, ty nejsi můj táta, ne? 40-letý <laughs> chlápek, ty nejsi můj táta, ty mi budeš rozkazovat. Hmm, Střih bum, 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 za dvě minuty a jsou ve Vegas, to už si bere, střih, už jsou na Havaji, tak oni měli na honeymoon, jeli hmm. na Havaj, hmm. To byl poprvé a naposledy za co byl ženatý. Jo. To je neuvěřitelné. Já jsem to viděl, říkám, to už je extrém, to už nemyslí vážně. To, to, je prostě, člověk, to je prostě obsah, který ti zaujíme a na který se podívá. No A hlavně je to člověk, který podobně jako Casey, a to já uh, se na nich hrozně cením a trošku lituju, že já jsem tohle nikdy nedokázal, dokážou... Uh, z velké věci, jo, že se stane velká věc v tom vlogu, tak oni z toho udělají dvě vteřiny, nebo prostě jenom jako lusknutím prstu se tam objeví. Vy s Casey radí Justinu Bíbrovi s tím, hmm. jak má vyfotit selfie. Nedá ho do náhledáku, hmm. nedá ho do popisku videa. A jen tak, by the way, ve videu, který se jmenuje Jdeme na červený koberec, se objeví, že on je v jeho hotelovém pokoji a řekne: Čau, já jsem Casey, jo, já jsem Justin, jo, super. Hmm. Hele, jestli chceš fotit selfie, to trošku víš, a on, jo, díky moc, to jsem nevěděl, jo, jo, dobrý, jdeme dál. Upraví mu oblek, něco, řekne: Super, takhle můžeš šít, dobrý, hotovo. A já jsem říkal: Každý normální člověk by z toho natočil 20 minut a nejlépe nebylo, ve 20 měl by ho, no. No, v náhledách další rok. Oni tohle to nedělají a možná proto jsou tam, kde jsou, protože oni to prostě sekají a ví, že zítra přijde ještě něco lepšího, protože to je ta, možná i ta americké myšlení takový. No. Já si pamatuju, kdy, že Casey jeden čas úplně jako i seral na, na ty, popisky, a že třeba ani nedával velký písmeno, že jo? No. Vlastně, jako začal prostě nějak psát a ty tam jako vůbec neřešil, že nějaký jako i možná chyby tam byly a takhle, že to, to bylo fakt to, jako vtipný, To stejně teďka no? dělá PewDiePie, že jo? Ten, ten prostě jako hmm. ten dává úplně jako jedno, co tam je. No, na něj je skvělý na Caseyho rozbor na internetu, kde hmm. ho někdo analyzuje a říká, že on strašně se snaží působit také tím nedbalým stylem, ale ve skutečnosti no. to má do. Promyšlený, ano, ano. Že prostě to zaujme a přesně to on jak nedal třeba toho Justina Bíbra do titulku, tak to je taky promyšlený, že ty mm. lidi na to koukají, ten, ten titulek už tě naláká na červeném mm. koberci a ještě to napíšou. Tak Kejsi je tak hustej, že nemusí ho dát ani do titulku mm. a už to jede. Mm. Prostě, a najednou si řekneš, tak si je někdo ještě víc, prostě on mm. nepotřebuje mm. jako ty ostatní youtubeři ho využívat. Mm. A stejně tak ale on neřeší ani ten na, na, na titulek, prostě on nemusí dělat žádný clickbaity a mm. takhle on tam dá malý písmeno. a Je pravda, že to, co říkáš, tak je, je asi pravda protože to stejně je vidět potom, samozřejmě, když tvoříš videa, tak z toho všimneš, on to vypadá jako nedbalé, takový to, že on třeba jde s tou kamerou za chůze, teď se mu třepe. Nebo mu spadne a a Nebo mu spadne za chuze a pak on ji postaví a ten záběr je totálně skvěle hmm. jako zaostřený, vycentrovaný, prostě on je přímo jako vyosený, za ním svítí světlo, přímo je tam vidět nějaká letka, která tam vzadu bliká, přesně jak jako má, aby to bylo jako okula hodící, jo? tak to si říkáš, a tohle asi bylo trošku promyšlené. On skvěle pracovat. On má třeba tričko, který je roztrhaný a pak to vypadá, když že Přesně, zase nedbala. A ty se ho prohlídneš celýho a k tomu má Louis Vuitton boty. Nebo celý video je o tom, jak tam má ten Supreme batoh z kombinace s Louis Vuitton. A celou dobu na to koukáš a na konci on ti řekne, to je fake, to jsem koupil tady. Úplně skvěle s tím umí pracovat. Přesně, jo. On, jako by i vlastně tady na tom to má postavený, no. je, to dokonalý. Já vím, že tohle, když jsem mi tenkrát říkal, tohle video, nevím, jestli jsem to naviděl od Casey, ale taky mě to úplně překvapilo. A pak na konci jsem si vlastně řekl, ne, to je prostě. Přesně ono. A možná to je i pravda v tom, že ono funguje, když dáš třeba špatný chybu v popisku, že jo? nebo když dáš chybu v, textu, jako v, názvu videa, tak to mají lidi nejradši, že to si že můžou tě opravit. znám influencery, kteří na schvál dávají chybu do textu, aby měli víc interakcí a víc, víc komentářů. komentářů. Tak proto tohle se jmenuje u stolu, že jo? No. Vždycky x komentářů. Tak vidíš. Je to prostě promyšlený všechno. to <laughs> už... Dneska vyšla 50. epizoda s Jirkou Procházkou a po každý se pod tím videem objeví nový komentáře, kdy ten stůl není kulatý. No a víš, co je super, že ty takhle poznáš, který ty lidi jsou noví. Přesně hmm? tak. A nejlepší ty lidi, kteří už tam jsou starí, jak jim tam vždycky začnou psát, my nemusíme nic prostě. No. Až bude 500 Patreonů a říkali to tisíckrát. Tak, tak budou mít kulatý stůl. No, je to mm. tak. No, ale to už se je se prostě... na to těšíme, už máme vyhlídle. Je. Jo, máte vyhlídle nějaký kulatý stůl. Máme stůl. A, a jinak mimochodem teda jako kulatý stůl je daleko praktičtější na podcasty, než, než takhle. a ty. tě je kulatý? Jo, samozřejmě. <laughs> <laughs> Teď jsme se bavili, koho sleduješ na YouTube. Uh -huh. Jaký posloucháš podcasty? Protože vy taky děláte podcast Clickbait, kdyby to někdo neznal, tak doporučujeme. Uh, děkujeme, díky za, za krásnou uh, reklamu. Uh, podcasty moc neposlouchám, no, nemám na to čas. Uh, já totiž takhle, protože já když, když jsem nějaký podcast, tak to musí být něco, uh, co mě zajímá, jakože Mm, nějaký téma. A myslím si, že v Česku, možná se pletu, ještě pořád jako nejsou jako oborový podcasty. Že by příklad, že by tady byl prostě mm, doktor, teď jako neříkám, že to chtěl poslouchat, ale jsem, jako mě to napadlo, doktor, který mluví jenom o tom, jak funguje zdravotnictví třeba a tak. Hmm. Takže já, když takhle poslouchám, tak uh, dlouhý roky jsem poslouchal Fight Club, uh, což je uh, Games. CZ, a teď, jak jsme vytvořili Vortex, tak poslouchám vlastně, a pak jsem poslouchal hry, a teď jsem vlastně pomohl klukům z, uh, z bývalého hry, tak děláme vlastně Vortex a poslouchám jako o hrách, protože to je něco, co mě jako baví jako tématicky. Ale že bych vyloženě poslouchal podcasty jako No, jako vím, že třeba má Ondrej Ondřej je Novotný, že má jako podcasty hmm. z Oktagonu a se tím se znám, ale jako teď o mě možná pak dá pár facek, až potká, ale snad ne, snad mi to promine. No, ale neslyšel jsem žádný. No, je to takový, že já na to musím mít fakt jako, jako správnou náladu a No prostě musí, to být, prostě musí se potkat hodně věcí. No. Třeba když posloucháš nás, tak to máš na, na YouTube. YouTube. No? Na YouTube. Mm -hmm. A to většina lidí. No, na no. YouTube. A víš proč? Protože tam je to, kde já jako YouTube mám jako stránku, na kterou, jako, když jdu tam jako do lednice, tak jako jsem měl dřív Facebook, prostě taky to nevím, co si mám dát, tak otevřu lednici, tak takhle stejně mám YouTube, že vím, že prostě já nevím, kao uklízí nebo se tam něco dělá, maluje si náramky, nálepky, cokoliv, prostě tak já říkám, ok, to si YouTube a na chvilku se podívám, co je novýho. Jo? Možná mi to trošku mrzí, že mám takhle jenom YouTube, že jsem takový jako úzkoprofilový tím pádem, protože mi utíká hrozně moc z těch věcí, uh, protože vím, že i vy jste několikrát zmiňovali, uh, jak dělaj, jak se jmenujou, uh, radiožurnál to dělá, ty podcasty. No, tak to jsem třeba nikdy neslyšel, ale všichni z to hrozně chválí, všichni říkají, jak je to super, jakože to, oni tady asi řeší nějaké aktuální témata. Mm -hmm. Takže jsem si říkal, že bys to hrozně poslouchal, ale nevím, jestli to dávají na YouTube. A podle mě tím, že ne, že si no, myslím, že, myslím ne, si, že ne, tak mě vůbec jako nehytnou. Hmm. Jo? A já na tom Spotify nebo na uh, nevím, kde jinde ještě lidi poslouchají, já poslouchám na Spotify. Uh, I Přestože teďka teda mi skončil předplatný, jsem si uvědomil. A ty ho taky nemáš předplacený, že? Já jsem Nemám, jsem jsou A vidíš, a to byl přesně moment, kdy já jsem si řekl, ty jsme stejní. jsme <laughs> stejní. <laughs> a ty jsi tam začal mluvit, vidíš to? A ty začal smluvit o tom, že jsi říkal, že to jde přetáčet, nebo že si můžeš vybrat, ne, že si můžeš vybrat ten podcast i přesto, že to nemáš předplatný. A já říkám, jo. Má pravdu ten chlapec, protože já taky si to neplatím, hmm. jsme stejní a taky si můžu vybrat ten podcast, ale neposlouchám je tam. No. Ne, ne. A trošku mě jako uh, naštvala ta vlna uh, takových těch nucených podcastů, která jste jich zvedla. No. Já ještě předtím, než v rámci přípravy jsem poslouchal Clickbait, tak hmm. jsem několik epizod slyšel. A na jednu určitě se musím zaměřit, a to byla epizoda o podcastech. No, to je ono. Kde jste dost rozebírali bloggers, my jsme to tady taky řešili. A tam podle mě na to máme podobný názor. To, že jak oni přesně říkali, že to chtějí jako profesionalizovat. To je ten nejhorší věta, co asi padla tam. Přesně tak, jak oni to chtějí jako udělat. Vlastně mně taky přišlo, že to nebyl nápad těch blogerek, ale že oni přišli a teď budete dělat podcasty. To mi taky přišlo jako šílený a hlavně jak jako profesionalizovat. tady není jako co profesionalizovat. No, ta násta věta byla vlastně asi ta, která nás tam vytočila a naštvala. Jedna, která, protože už nějakou dobu jsme jako podcasty dělali, i když teda jako OK, řekněme si upřímně, jako natočit 12 epizod, nebo kolik máme, není žádný jako um. Uh, ale my to máme těžký, my nemáme hosty, takže my musíme mluvit sami dva jenom, jo? to je jako to pozor. nikdo uh, někdo si to zlehčuje tím, si pozve hosta. No? to, je, to je tím jednodušší, jo? Ale, ale, jo, ale... Um, takže to mě jako naštvalo, že zprofesionalizovat, hlavně protože že já jsem právě znal tady takový ty podcasty, jako je uh, Fight Club od Gamesu, který se zabývají hrama, Hapod uh, od Hrej a teďka Vortex, jo, Vidcast, co, co měli, se kterým jsme jim pomáhali, tak to jsou herní, jo, okay. lidi to asi nebudou znát, ale ty, kteří budou znát, tak si spomenou, prostě to jsou podcasty, které mají třeba 600 dílů. Hmm. Jako, a najednou ve chvíli tady je už 500 dílů nějakého takového podcastu, už to dělají, ty kluci už to dělají několik let třeba, jo, ten Fight Club, prostě fakt to si pamatuju, prostě že jsem na tom vyrůstal, pak jsem tam i pracoval s něma, tak najednou tady přijde někdo a začne ti říkaj, my to jdeme zprofesionalizovat. A já říkám, oni mají super techniku, mají super zvuk, vypadá to všechno dobře, jako, jako co, to je za, co to je za řeči, je to jsou ty PR řeči, takový to, na to moc nemám rád, to, no. Kdybyste teď měl začít točit na YouTube nějaký obsah, no. co by to bylo a pro koho by to bylo? Máš někdy něco takového, že nutkání si řekneš? Ty, teď měl docela dobrý nápad na pořád, škoda, že už nejsem youtuber? <laughs> mm, to ne, no, protože já, kdybych měl dobrý nápad na pořád, jako vyložit je fakt dobrý, tak bych ho natáčel, že jo, stejně, ale na prostě jiný kanál. No. Musel mm. bych se z, prostě odprostit od toho, že jsem tam měl někdy milion, a kdybych měl fakt jako hodně dobrý nápad, jako nebo kdybych se zbláznil že Já nevím, chci úplně ze vším seknout a chci zase jenom hrát hry, třeba když co což teďka nemám, ale, ale kdybych to měl, tak si založím nový YouTube kanál a tím bych neporušil žádný z těch svých pravidel, kterou jsem si dal, že jako na tenhle kanál žádný video nevíde. Neměl jsem to zatím. To je, ale podle mě hodně lidí by to tak nebralo. Jako jaký no, je ještě, ještě ten titulek, mm, byl jsem v no, YouTube jasný. Jako, já no. jako jiný kanál to. to, no, to tak takže, takže ale nemám to. Jo, jako, že Ani jsem na ti nepřemýšlel, ani jsem to jako takhle neměl, uh, ale teďka přemýšlíme, co chceme zkusit, tak je v rámci social parku YouTube chceme zkusit, a já teďka nevím, jestli to chci říct, ale jo, chceme zkusit jako udělat nějaký vlogy z kanceláře. Ono to možná ani nevíde nikdy. Jo? Možná teďka tady řeknu něco, co se nikdy nestane, protože jsme to ještě pořád nenatočili, nechápu proč. Ale chceme zkusit jako zaznamenat ten náš den, protože občas mi přijde, třeba dneska se to stalo, že mi říká Martin, kameraman, že no, ale co bychom třeba dneska točili. A já říkám, tak teď se vsaď, že dneska se určitě stane něco, co ty jsi nečekal a budeš z toho úplně hotový. A on, a to se vůbec nestane, jako nic takového se nestane. Za dvě hodiny jsem měl telefonát, já teda nemůžu říct o čem, uh, protože nevím, kdy tohle vyjde, ale a on mi pak říká, to není možný. To není možný, že se to stalo. Jo, jako to, jak je, jako jediný v České republice, jak je to možný tady tohle. A byl z toho úplně hotový. Já říkám, vidíš, a mohl jsi to mít natočený. Kdyby to natáčel dneska ten vlog, tak z to mohl mít natočený. Tak jsem si říkal, že jsme mohli začít točit jako takový vlog jako z kanceláře. I třeba jenom pro nás, protože já jsem hrozně využil toho potom v tom dokumentu, byl jsem youtuber, že jsem použil ty svoje staré vlogy a záběry, co jsem měl, tak to jako, to jako mám rád, no, ale třeba vlogy svoje, jako soukromí, tak když jsem měl chuť, tak jsem dal na Instagram a myslím si, že úplně v pohodě to jako stačilo. Ale daleko víc si dávám práci, když cestuju třeba s Instastories a pracuju s Instastories. Ty jsi zmiňoval ty, ty, prostory, tak ty se svojí firmou využíváš takový co workspace, jo? Mm -hmm. Jaký vidíš třeba rozdíl v tom based tom co space, a naopak oproti takovým nějakým soukromý kancelářem, kde jsou zavřený dva tři lidi, kromě toho teda, že tady to je postkomunistický a no, tam to máte jako hezký moderní. No tak to jsem, já jsem to nechtěl tak říct, ale uh, <laughs> jako máme to hezčí trošku, ale to není moje zásluha. To, to asi asi jako jo, to, uznávám. To teďka zase jako nechce, aby to znělo, že se tady jako ale to není moje zásluha zároveň je potřeba říct, jo. to, že tam máme hezký, není moje zásluha. Spíš v tom podnikání, jak to pomáhá? No, pomáhá tě to právě v těchto věcech, ale zase na druhou stranu. Že já vlastně vůbec nemusím řešit to, jestli tam je nebo není klimatizace. Protože vlastně automaticky tam jako je a automaticky by měla fungovat, protože za to si platíš. Nemusím řešit, jestli tam je někdo vůbec v té firmě, protože vlastně recepční tam je a funguje tak, že ti vlastně přijme balíčky, ty tam přijdou, což se jako může stát. Uh, seš najednou, a to vy mi dáte za pravdu, prostě. Vy jste tady v jedné místnosti, jo, což nevím, teda se neprozajme něco, co lidi jako neví, že to jako tady není velký studio, ale jste tady v jedné místnosti a kdybyste tady chtěli natočit nějaký video třeba s deseti lidma, hmm. tak už ho tady třeba nenatočíte. Já ho ve své kanceláři ve Work Lounge, taky nenatočím, ale je tam event space který si můžu za nějaký body prostě pronajmout jako člen a můžeme tam natočit jakýkoliv video si vymyslím. Jo? A dost času to právě využíváme a když jsme se o tom s bráchou bavili a hodně jsme to řešili, že chceme jít do nějakého bytu a chceme si to udělat trošku jako já nevím, hipsterský nebo industriální, jo, fakt si tam dát jako nějaký jako věc, co máme rádi, A jsem říkal, ale pak to fakt dopadne tak, si tam jenom stůl, počítače, mm -hmm. monitory, prostě věšák, to, to, to je podle mě jediný a u toho to skončí. Jo, a bude to vypadat prostě tak, že to, když tam i někdo přijde na schůzku, tak prostě bude mít jako blbý pocit. Občas se nám stává, že tam někdo za náma přijde a myslí si, že, myslí si, že to je cený naše. Co působí zase dobře? Působí velice hmm. dobře. Já ho no, ani jako nepotřebuji nějak vyvádět z, z jeho omylu. Hmm že má to tady moc pěkný. A já, jo, děkujeme, díky, díky. No. Takže to stálo ale, ale, to už neříkám, ale říkám, <tějí> jo, díky. A teďka si říkám, sakra, on, co si chudák musí myslet. Hmm. Říkám, on, chudák musí myslet? Hmm. Tam vidí prostě ty nám vidí ty prostě prosklené místnosti, ty buňky, kde si můžou ty lidi pronajmout tu místnost po jednom hmm. nebo po dvou i. Tak to tam vidí a říkám, máte tady lidí. A já, jo, tady ve Worklounge je hodně lidí, no, a oni na mě koukají. A teďka jako, na se na tak jako naznačit, že to jako je oddělený, že to je jako coworking. No, ale jako já jsem s tím naprosto spokojený. Dokonce jsme to využili v době korona krize nebo prostě pandemie nebo prostě když byl nouzový stav, byli lidi doma, no tak jsme se zbavili vlastně toho, že jsme nemuseli tu další kancelář vlastně jako si pronajímat. Bylo to teda tak, že jako ten ten, prostě se to nějak změnilo, že jo, uspůsobili jsme ty lidi, že někdo dělá home office, prostě nechodí se do práce, tak najednou jsme prostě měli jenom jednu kancelář, nepotřebovali jsme už dvě jako předtím a teď, když jsme se vrátili zpátky, tak jsme to mohli změnit. Jo. To, že můžeš růst, že můžeš se jako zvětšovat, zmenšovat jako firma, je úplně přirozený a myslím si, že v tom je obrovská budoucnost, že jako to, že si někdo dovolí platit sám jako prostory a nás je Kolik ve firmě dneska? 6-7. Tak to, ty jo, to už potřebuješ trošku velký prostory. No. A už a pak řešíš hrozně blbosti. Hmm. Toaleťák, já nevím, no, jestli ti teče voda, jestli funguje klimatizace a takové věci. No. Ale třeba podcasty tam nenahráváte, ne? Uh, jeden díl jsme natočili tam a, a, točíme, no a teďka tam chceme dělat, v rámci toho, protože nás viděli, že tam občas natáčíme, mm. tak nás majitel Work Lounge se zeptal, jestli bychom tam nechtěli jako si vybudovat jako podcastový studio. Jo. Takže teďka to řešíme přes prázdniny, že bys tam nějaký. Já jsem si právě říkal, jestli v tomhle vás to nějak neomezuje, no. snad v jednom jste říkal, že to nahráváte u bráchy v ložnici. Jo, něco, to, taky to, to, bylo to se... jenom proto, že brácha se vrátila, no. jsem za ním přijel, tak jsem to vzal jo. s sebou, ale jinak jedno jsme točili i i vlastně jako tam v kanclu a vlastně když třeba pro nějakou firmu, když něco si potřebuje nahrát, tak tam se to dá jako natočit, takže hmm. je tam klid. To jako to je fakt je to super. V čem ti přijde, že jsi se nejvíc posunul za ty dva roky, co už netočíš na YouTube? Hmm, myslím si, že jsem se hodně posunul v tom, že jsem se obklopil jako správnýma lidma, že se nebavím jenom s lidma kvůli tomu, že mají nějaký status nebo že nějaký, což zní to hrozně, ale jako youtuber to vlastně jako musíš dělat. Já jsem s hodně těma youtuberama, a to možná někoho překvapí, jako vůbec nejsem třeba v kontaktu už, jo, jakože jsou youtuberi, který prostě jsem si s nimi nenapsal, no vlastně od dokumentu třeba. Jo? Jakože, Kdo to třeba je nebo s Třeba s Gogem, hmm. jo, člověk se tím jsem se hodně navštěvoval, hodně jsem se s ním bavil, tak mě překvapilo, že vlastně po dokumentu vůbec nenapsal žádnou reakci, nic mi na to nenapsal. A vlastně od té doby on, se... on nebyl teda na tom promítání. Byl, – Byl tam, byl, byl. – tam, tam měl nějakou jako reakci? – Tam měl reakci, že dobré, že pěkně, bráško, povedlo se, viděl jsem, Z Production, chystáte? A já jsem říkal, hele, Zetko Production no. vzniklo tak, že tady jsme jako brácha řekl, že by tam na konci mělo něco být, a takže jsme tamhle grafikovi včera napsali, on nám udělal ZK Production, hmm. Petr zaregistroval doménu a dali jsme to na závěr, to je tak všechno, no. Od té doby Production nic neznamená, od té doby nic nevzniklo pod Zetco Production. A, ale, a ten třeba, jako s ním nejsem vůbec v kontaktu, jo, jakože možná jsme si jako napsali jakože něco jakože hezký, pěkný a takhle, ale jakože bychom si jako psali, to vůbec, no. No a v čem, čem si teda... věříš? Vyžiši... Posunul jsem se v tom, že takhle, posun, posunul, abych tě no. Posunul jsem se v tom, že uh, se obklopuju těma lidma, uh, kteří jsou pro mě um, důležitý a teďka nejenom co se týče toho, že mají nějaký zhlédnutí nebo že mají nějaký dosah, ale tomu, že mají nějaký kvality. Hmm. Jo? A myslím si, že to to je věstra. Ono to není vidět, ono to není vidět na venek. Jo? Učil jsem nějakým způsobem, to, co je asi vidět, tak učil jsem nějakým způsobem asi dospěl, jako myslím si, že to taky dost posune člověka. Upřímně, když nemusí každý den natáčet video, kde myslí na to, že musí mluvit slušně, že, že nesmí mluvit prostě, protože se na to prostě můžou koukat ty děti a koukají se na to i ty děti. Tak, tak v tu chvíli. Hmm, jako se trošku jako změníš a seš takový jako trošku jiný. A tím, že jsem to už přestal dělat, tak jsem třeba v tomhle klidnější, už se nehoním za těma číslama. Jo? Jako já jsem se díval na nějaký statistiky, kolik jsem nahodil fotek na Instagram, říkám si, ty já dávám furt méně a méně fotek. A teď si jako najednou jsem říkám, teď se to ve mně pere, jo? najednou se ozývá takový ten jako influencer, youtuber, že ty ho měl by dávat víc, měl by dávat víc. A z toho se ozývá ten člověk, který už chce právě budovat tu rodinu, ale zároveň jako chci pořád sdílet ten svůj život, a tak se ozývá a říká, hele, vykažte se na to. Jo, vlastně jako je, to, co si chtěl, tak si už dokázal a jako už není potřeba se nikam hnát a jako jako aby jste nevím nevím, no, jako se k tomu stresilo. To mě hodně zajímal ten posun třeba tvým Instagramu, tak mm. jsem si ho projel a tam kromě nějaký kvality fotek a tak, mm. těch věcí, co se normálně vyvíjí telefony, tak je zajímavý sledovat ty popisky. No jasně, tam třeba no. jsou nějaký ty první fotky s Evou Farnou, kde ty popisek, no. hezčí naživo než v televizi, no, pak tam je, je já nevím, s Verešou a ode dneška se mi líbí starší ženy. No jasně, což no. jsou věci, no, které by si teď jako nenapsal. Mm. A na druhou stranu jsou to věci, které třeba já si myslím, a teďka zase, nevím, možná jsem naivní, nechávám je tam proto, protože takový jsem a protože to je nějaký vývoj a je to vidět a takový to, když lidi ti tvrdí, ty se vůbec nezměnil. A říkám, kámo, podívej se fakt na moje fotky před dvěma rokama. Ty vole, jako před čtyřma rokama, to bylo fakt před osmi rokama, to bylo úplně jinde. Přesně. Jo, jako fakt se člověk posouvá, mění se. A to jsem říkal v DVTV v rozhovoru, že někdo že jak boju s tím jako hejtem a tohle, tak já vždycky říkám, hele, všechno je dohledatelné o mně. Myslím si, že hodně věcí je dohledatelných, o hodně věcech já mluvím. E, nic se nesnažím skrývat prostě a, a, říkám všechno tak, jak to je a ukazuju ten svůj život na Instagramu tak, jak je. Samozřejmě neukazuju ty negativní věci, protože nechci, a to, to je ten princip, o kterým zase možná jsme se bavili na začátku, nechci ty lidi jako otravat a zažívat svýma problémama. Věříš na takový to, že si průměrem pěti, šesti nejbližších lidí, s kterými se bavíš? No, to asi už seš. To jsem, hmm. jako tohle jsem nikdy neslyšel, teda tohle, co ty říkáš, jsem poprvé, ale uh, jo, asi, asi to tak bude. No, je to ta, a to možná je ta bublina, to stejný, jo, že jsi obklopený těma lidma. A teďka je otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Jo, jestli náhodou tě pak lidi nedrží v tom, svém v tom svým okolí, protože nechtějí, aby si vyčníval. Jo, a to se mi stávalo, to je to, o čem já jsem mluvil na tom TEDx Talk, že hrozně uh, se mi stalo, že jsem začal přemýšlet trošku jinak. Začal jsem říkat, hele, já bych chtěl možná jako dělat něco na internetu. Jo? Tak v Mekáči na mě jako ty se posral. Ne? Hmm. Jako, ty, ty máš, ty máš za úkol tady smažit teďka hranolky. A nebyl mě, že ty bys byl něco dělal na internetu. Nemysli, hlavně jo, nemysl. ale, jo, jo. Jako, že, jo, ale je to tak. Jo. Prostě školu úvozu, prostě jedno kolečko prostě v tom velkém řetězci a mají to udělané skvěle na druhou stanu, Jo? Jako, že, prostě fakt tam nejsou o to, aby přemýšleli. Jo? Jako, že nejsou. Jo? já jsem tam tři roky a, a jako jsem za to vděčný, že jsem tam mohl pracovat, že jsem tam mohl být. A protože mě to ten tenkrát hrozně pomohlo a posunulo mě to si myslím i jako někam jinam. Ale bylo vidět, jak když jsem se já chtěl jako prasknout tu bublinu a posunout se někam třeba odstěhovat, tak lidi, co bys tam dělal v Praze, jako se zbáznil, ne? jako ty v Praze, ne? tak chceš já jsem půjdem z Brna. Tak jako ty, ty půjdeš do, do města, do Prahy, to se zbláznil. Jak se pohlížíš zpětně na svoji YouTube tvorbu, na ty videa? Je, někdy, někdy třeba i něco, za co se stydíš? Rozhodně, říkal jsi, že nemazat, jasný, to je, to je jasný, mm -hmm. protože, aby bylo vidět, jak se člověk vyvíjí. Případně, jestli jsi se někdy styděl představit se jako youtuber? Určitě bych, jako lhal bych, kdybych řekl, že ne. Jo, a myslím, že to je úplně normální. Jako určitě jsou věci, za které se jako asi stydím, ale myslím si, že to k tomu životu patří. Jo, jako myslím si, že to patří k tomu. A naopak, ty lidi, kteří dneska by tvrdili nebo říkali, že se nestydí nebo že to tak nemají, tak uh, trošku lžou sami sobě, si myslím, protože uh, anebo a nebo možná jim to nedokumentujou a tudíž to v těch myšlenkách pamatujou líp, než to doopravdy bylo. Já si třeba pamatuju, že můj první let's play byl skvělý. Já si pamatuju, že to bylo jako v myšlenkách, to bylo super. Já jsem v prvním let's play našel diamanty. Ty vole, to je skvělý, to se žádnému z těch ostatních let's playů nepovedlo. Nejde mm. Není to žádný úspěch, ale prostě já jsem se tak pamatoval. Dneska jsem se na to podíval, já tam sedím, mám tam prostě mikrofon takhle opřený v ohranu stolu, protože jsem neměl držák na mikrofon, že? takže jsem měl ohranu stolu opřený, zapadlej, prostě nesmyslný pozdrav, jo? abych zaujal lidi, tenka to bylo populární. A to prostě najednou. Říkáš, aha, já si to pamatuju daleko hezčí, než to vlastně doopravdy je. A to jsou taky ty růžový brýle, který s, tou, s, těma vzpomínkama jako přichází. Jo? A když třeba se na to dívá normální člověk, který nedokumentuje svůj život, nenatáčí, tak ti řekne, že já se za něco, co jsem udělal, nestydím. Protože to nemá zdokumentovaný. Ale já tím, že mám fakt zdokumentovaný a můžeme mě kdokoliv nachytat, tak i kdybych řekl, že se nestydím, tak tady se nejde plno věcí, kterých bych se mohl stydět. Ale nemyslím si, že pokud by to bylo něco, co bych se měl fakt stydět, takže bych se z toho nepoučil a pak třeba v budoucnu to neudělal jako jinak, nebo se neposouval nějakým směrem jiným, než je ten, kterým jsem se styděl. Mně teď přijde takový trošku škoda, když youtubeři třeba mažou ty své staré videa. Je. Že se teda jako dobře za to stydějí, no, ale je to nějaká součást, je to ta, ten vývoj a když se to smaže, tak za prvý to nějakým divákům chybí. Mně mm. je to líto, že mm. chtějí třeba zaspomínat a za druhý tam není tolik vidět ten vývoj. Tak o tom to je ten YouTube, že začneš nějak se špatnou technikou, neumíš mluvit a ty lidi to na tom baví, prostě, že vidějí a pak si řeknou, no jo, když si začínal, to bylo prostě, to, no, to jsme ti ale... nerozuměli. To jako zase na druhou stranu, vím si, že já, já, když jsem začínal, tak už jsem byl na to fakt starý, nebo 22, když jsem začínal na YouTube. Jo. Dneska je mi 30, e, když začínali YouTubeři dřív, třeba Ment, tak jemu mohlo být fuh, 12, nevím, jo. tak ten člověk ve 12 fakt neví, co chce dělat a co bude dělat v 18, takže se nedivím, když takovýhle člověk pak to třeba smaže. On, on myslím, že dokonce to ani nesmazal, jako, že on není ten, který by to jako mazal, ale jenom říkám, že tady tyhle lidi, že většinou jsou to ty YouTubeři ty mladší, ty, kteří třeba předtím nepracovali, a, takže mají takovou tu pozici, že jako najednou je to pro ně nový, je to obrovský, obrovská změna a pak právě dochází k tomu, že to jako chtějí smazat. Ale já jsem zastánce toho, že to k tomu patří a že prostě, jo, že to tam prostě stejně si to každý dohledá, že jo. To jako. Jak si vybíráš teďka, nějaký rozhovory půjdeš? Protože ty jsi se dlouho hmm. nikde neobjevil, tak co je pro tebe to, to zásadní? Naposledy, když nepočítám Warclown Stalks, hmm. který natáčíme, tak jsem se naposledy, a nepočítám teda podcast pro Láska na gauči pro Red Bull, kde to byla trošku to byl trošku podraz, že to byla i kamera, což jsem nečekal, a co jsem stejně tady před natáčením, tak se naposledy byl, myslím, a teďka možná to někdo dohrá, že jsem byl i jinde, ale myslím si, že ne, show Jana Krause, když jsem tenkrát skončil na YouTube. A to bylo tak, že jsme si vybrali s bráchou, že chceme, a teď to zní jako hrozně, ale že pokud se nám ozvou, takže půjdeme jenom do třech médií, a to bude DVTV, pokud se ozvou, show na Krauze, pokud se ozvou a seznam, pokud se ozve a že určitě nechceme jít třeba jako do i dnesu, že určitě nechceme jít do médií, kteří jsou vlastnění tady panem premiérem a tak. A, a nakonec to vyšlo tak, že se ozvali vlastně jak DVTV, tak na Krause a Seznam, teď nevím, jestli se neozvali, asi ne, asi tam nebyl žádný ani pořádok, který bych měl jít, to by jenom spíš bylo takový, jako že jsem to měl jako na Seznamu, že to jsou jako média, který mi nevadí. A vlastně byl jsem rád vlastně, finále, jsem dal rozhovor jenom jako takhle do těch médií a vybírám si je podle toho, že jako já jsem dřív chtěl hrozně, ono je to těžký jo, ono, ono je to tak, že vlastně ty lidi, když tě zvu na rozhovor, tak tě lákají na to, že jako my budeme hrozně rádi, když přijdete, jako fakt jako nás to potěší a teďka já jsem dřív dělal tu chybu, že jsem třeba na ten rozhovor i šel a, a, ty, a ty, ty lidi si pak jako, nejenom, ne, ne, že tak a vy jste teda Jirka Král, jo, je to tak? – a vy na, na YouTube natáčíte hmm. nebo něco? A já si říkám, ty vole, jako já nepotřeba, by mě znali, hmm. ale tak když máme rozhovor, tak aspoň se připravit trošku, ať ví, ať se mě neptají na to, jako kolik vám to vydělává, kolik to má zhlédnutí, a ať to není o tomhle, jo. A proto jsem si třeba vybral i, nebo vybral, když jste mi napsali vy, tak jsem se podíval na to, jakou tvorbu děláte, a říkám, jasně, vím, viděl jsem u Michala super, kluci jsou připraveni, nakoukal jsem dokonce další ty rozhovory, takže jsem říkal, ty jo, oni jsou připraveni fakt jako ve všem a dost to sledují. A, a říkal jsem si, tak jsem zvědavý a teď trošku mám strach, jaký otázky budou mít, ale uh, takže proto jsem si to tady vybral. A teď to zní hrozně to vybral, ale jo, proto jsem jako řekl, že teda jako přijdu na ten rozhovor, no, protože Myslím si, že jako já nechci, nejsem člověk, který by se potřeboval někde ukázat. Já kdybych chtěl něco lidem říct, tak jim to řeknu u sebe na Instagramu, natočím si já sám, takhle si postavím kameru a řeknu jim to a ty lidi se to dozví, nebo se o tom, jako, tak jako když jsem potřeboval říct, že končím na YouTube proto jsem taky nechtěl všude chodit a opakovat znova to stejný. Ano, opravdu jsem skončil na YouTube a ve všech rádích a to. A jako to se jako tenkrát to bylo úplně, to byl masakr, já jsem to nezažil nikdy tohle. Jakože myslel jsem si, že mě lidi jako znají a že jako ví o tom, jako co dělám trošku, ale potom jsem oznámil, že končí na YouTube. Tak se najednou začaly ozývat média, já jsem bez nevěděl, že tady nějaký takový jako jsou, jo. A, a, a jako i zajímavý, třeba, ale prostě řekl jsem si hele, fakt ne. Tak, jako... Ale přesně, jak to říkáš ty, že třeba je nepříjemný, když ty přijdeš na rozhovor a ty lidi o to, o to by nic nevědí, ptají se na takový nesmyslné otázky. Tak je pro nás těžší, když sem přijde někdo a ten pořád nezná, že třeba prvních 10-20 minut musíš na tom hostovi pracovat a přesvědčit ho právě o tom, že to je jiný rozhovor, že opravdu mm, si no, na něj připravený. Mm. A on za začátku, že jo, třeba přijde sem do studia, vidí dva mladý kluky, studio taky nevypadá jako v televizi, jak si říkám, tak o čem to bude mm. prostě. Já jsem se vzal košili a, a, oni jsou tady no, no, v bytě no. vlastně. A pak třeba po těch 20 minutách ho to začne bavit, protože mm. prostě to vidí, že... Ne, tak... ten podcastový styl je úplně něco jiného. A myslím, že to vy jste vystihli jako velice dobře, že to je jako něco, co jako si říkáš, ty, to je toho člověka poznáš trošku jinak. Hmm. Má možnost se trošku uvolnit. I já jsem tady určitě několikrát odbíhal od tématu, neodpověděl jsem třeba na nějakou otázku. Možná sám, já nevím, jestli za Dva to Dvakrát si, ale... Dva si řekl vole, což je no, což tebe <laughs> uh, Možná i prdel. Uh, teď už určitě, ne, to ale uh, možná, když se budu dívat na to pak zpětně, jestli se na to budu pak dívat, já moc to nemůžu tady tohle jako sebe sledovat, tak, ale třeba na začátek se podívám, tak zjistím, že tyho, tady jsem to měl říct úplně jinak, nebo tady jsem měl odpovídat úplně jinak, ale cítím se tady jako v pořádku, až na to teplo. Až na to vedro, je tady, že? Je tady, že? Je tady, přijde, že? Je tady trošku jako... teplo, no, tak to diváci úplně neví, ale tak jenom bychom to řekli. Tak je tady trošku teplíčko, tak i tak je to jako super. Jako já. mě baví, když to je i ukecený, já jsem hodně ukecený. No. A může to je super, když se rozpovídáš. Kdyby si nám odpovídal prostě jenom ano, no. ne, tak, tak za 10 minut máme hotovo a co? No, uh, mě třeba vy jste měli standu uh, hmm. ze standa show, toho jsem taky sledoval, jakože viděl jsem pár jako videí a viděl jsem ten rozhovor sám. A on měl takový, já doufám, že to nebudu mít já, jo, ale on měl takový hlas, že u mě v reprobednách, já mám to že hodně jako takový basový bedny, hmm. a u mě vytvářel takový, takový takový rezonující jako, ne zvuk, takový tón nějakýma hláskama, že mi se normálně začali, jako, že to bylo nepříjemné pro mě to poslouchat. Kým se z pak no, a on, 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 měl nějaký hlas, že něco to tady prostě jako vytvářelo, že nějaký samohlásky, nevím, co to vlastně, já to neznám, ale vlastně v nějakých momentech mi to tady to dělalo a já jsem říkal, sakra, já to nemůžu doposlouchat vůbec. No, takže z toho to, jsem musel. To měl čeněk, takový robotický hlas. A toho jsem, toho jsem měl připravený, toho jsem se mm. ještě nedával, no. protože mi do toho skočil procházka, který mě teďka víc, takže jsem zvědavý na něj, neviděl jsem ještě, jsem zvědavý. Je pravda, že nás taky trochu mrzí, když se někdo přijde se si a řekne, a cože vy to vlastně vůbec točíte? Hmm. A nebo my říkáme, no tak jako máme tohle, bylo to třeba hodina a půl, a, ježiš. a, on, a on říká, ježiš, hodina a půl, a on, já mám jenom hodinu třeba. A to, to, to se nám stalo snad jednou, že vlastně host přišel pozdě a pak ještě k tomu říkal, že má jenom, že má jenom hodinu, že mu to jako manažer nevyřídil, že to úplně jako bude další. To byl pan Neček. A... <laughs> už jsme to někdy říkali? Ne, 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 já se jenom ptám, jak napadlo. <laughs> jakože to. A to nás pak jako mrzelo, je protože proto, to je znamená... extrémně, jako, já, mě bez překvapilo, že to jsem dostali, mm. to je člověk, který je jako extrémně. Je, je to člověk, který je strašně busy, věřím tomu, že toho má strašně moc, že ten den jako musí mít nasekaný v tom, v tom svém harmonogramu. Ale na druhou stranu. Uh, Měli jsme strašně moc témat, který bychom si chtěli probrat. Mm. A je to člověk, se kterým by se mohl bavit jako hodiny a hodiny. A on ještě hodně povídá. A, a právě. A, a, teď jako my jsme museli už jako, tak už musíte jít teda, no, tak, tak já teda tady tu polovinu vymažu. No, mm. a víš, je to, je to, škoda, no. Je to, no, škoda. Je, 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 to škoda, ale zase na druhou stranu, fakt to jsou lidi prostě, který rád, rád, že se nás mm. našel tu hodinu. Mm -hmm. Jako já jsem vůbec čuměl, že jako přišel, nebo ne, jako že bych, nemyslel, že bych k vám neměl přijít, ale že si našel ten mm -hmm. čas. Jo, je to tak. No tak já myslím, že třeba můžeme ten hlavní díl ukončit, ať zbyde něco do Patreonu na bonus, ano. jak ty si tady hezky řekl. tak vám děkujeme za to, že jste nás sledovali, poslouchali, tobě děkujeme, že jsi k nám dorazil, doufám, že se ti líbily otázky. Skvěle připravený. Se těším se na teďka další část, která nás čeká. To bude, to bude ještě uvolněnější. to máme další. To už další můžeš soudat sluchátka, trochu opadne to vedro. <laughs> A tak. máte i nějakou pauzu teďka, nebo ne? Jo, napijem se, oddechnem si. Hmm, tak jo, díky moc. Díky, díky. vám, že nás sledujete a podporujete na Patreonu. Ahoj. Čau. – Je to obrovský tlak a obrovská odpovědnost. Prostě s tím, s tou sledovaností s tím růstem těch followers a těch lidí, co tě sledují, co to nějak zlíží, přichází obrovský tlak. Kdybych se mohl rozhodovat tak, že se takhle rozhodnu, by to bylo skvělé. Já nad každou věcí přemýšlím. Viděl jsem, že jsi byl na několika zápasech oktagonu. Tak co říkáš na válku youtuberů? Já nevím, to mám říct tak, jak to je, anebo jste je teďka něco vymýšlet. Um, Řekni, jak to je. Dobře. No já jsem o tom věděl dlouho dopředu, že jo? protože... Tak jaký teďka se doješ reality show? Ty to nevím, jestli můžu říct, ale nebude to trapný, ale tak OK. Tohle náš vězeň je tady za dvojnásobnou vraždu. No, my se snažíme, aby se, my se, snažíme, aby se trošku jako integroval a, a takže se k němu chováme, ne jako ke zvířeti, a máme tady takhle lidi, ono se tam vaří a já to koukal, říkám, ty kráso, to je masek. A Ty to jsme začali takhle drsně teďka na Patreonu, jo, ty kráso.